Krásné odpoledne, vítám vás tady. Jak pak se dneska máte? Protože já měla zase dneska úplně totálně blbej den. Tak doufám, že jste na tom všichni lépe než já. Ahoj Lenitko, vítám tě. Jo, je mi docela zima, možná, že si vemu svetr, jo. Dneska jsem ráno vylezla z baráku a myslela jsem, že asi zmrznu. Normálně dneska ráno byl jeden stupeň. Takže jsem byla vděčná, že ještě stále nosím zimní bundu, protože hruza. Hlavně jsem taky ráno měla dilema, co budu číst teďka ráno vždycky, když jedu, protože já jsem včera jsem po cestě z práce dočetla 3. díl Ariley z Terakovy knížky a já tady mám spoustu knížek, které jsem ještě nečetla a chystám se na ně, ale jak jsem byla prostě úplně ještě taková jako, nebo ještě stále jsem taková plná dojmu prostě z těch knížek, tak nemám vůbec na nic toho náladu, protože vím, že to prostě nebude podobné. No, tak nakonec jsem si teda čapla 7. knížku Zaklínače, tu jsem teda začala číst, přečetla jsem prvních pár stránek. Abych to teda už konečně dojela, protože ještě tam na mě čeká bouřková sezóna, tady, jo, přesně tady. Ahoj Zdendo, vítám tě, zdravím tě a děkuji moc za těch 18 měsíců, jsi oficiálně první, kdo má nový 18-měsíční badge, jej, krása. Děkuji moc Zdendo za tvoji podporu, jsi tady se mnou od začátku, bohužel už ses nevyšel do toho limitu těch prvních 20 jedničkových diváků, takže už máš klasický, ale to nevadí, protože jo, teď můžeš ukázat světu praxi originální. Jej! A vítám tě tady, doufám, že máš lepší den než já. Já jsem dneska celý dopoledne byl totálně chcíplej a nic jsem neudělal, teď se to trochu zlepšilo, tak se snažím něco dodělat. Já jsem dneska si dala konečně kafe, protože já jsem v noci skoro nespala, ráno jsem taky byla úplně jak mrtvola. No, v práci to bylo na prd, dneska zase skoro 80 lidí, teď ještě dneska jsem měla dělat inventura pokladny, měli jsme posílat pokladní doklady a zítra hotovost, no zjistili jsme, že tam chybí 3000, takže paráda. Tak jsme to řešili s kolegyní, která to má běžně na starost, která je teďka s dcerou nemocnou doma, tak říkala, že to je divný. Tak jsme se jí ptali, no ale ty ses tam minulý týden podepsala, že to je jako v pořádku. Ona, no ale já jsem to nepočítala, říkám, aha, no tak super, tak asi prostě co s tím budem dělat, no. Takže nám tam chybí v pokladně 3000, ona má zítra přijít, tak se musíme nějak domluvit, jak to vyřešíme, protože jako 3000 je fakt hodně. A samozřejmě nemůžeme poslat účetní jako kasu, kde je o 3000 míň. Takže absolutně nikdo z nás netuší, jak se to stalo, protože nemýváme tam zas až tak jako vysoký částky. Takový top strop částka byla minulý týden v to úterý, kdy jsem tam jako jediný den byla v té práci. A to tam byl kluk, který si prostě platil, přišli tam 3 taky mladí ukrajinští kluci, kteří si chtěli zaplatit odběry nějaký jako special. A tenhle právě měl jako napsal si tam objednávku asi skoro za skoro 4000 prostě. A já si jsem 100% jistá, že minimálně 3krát jsem si každýho z nich přepočítala a vrátila jim správnou částku peněz, protože nám totálně vybrali pokladnu, tím, že všichni přišli s 2000 prostě. A ten měsíc předchozí, tak tam nejvyšší částka doslova byla asi 1000 a únor a leden už bohužel nevíme, takže máme takový trošku jako podezření, že ten dluh, co tam je, tak už je tam asi nějakou delší dobu a kolegyně o tom jako ví a snažila se to nějako, nevím. Já nechci na ní nic svádět, netuším, jak to je, mohla se stát chyba, kdykoliv, prostě je to normální.
Ale prostě je divné, že tam chybí 3000. Takže uvidíme, co vyřešíme zítra. Tak proč to podepisovala? No, protože to do té doby dělala vždycky jenom ona a co tě na to mám říct, no? Well, hello there, ahoj Bětko, vítám tě. Ahoj Mixíku, ahoj Verčo, zdravím tě, jak se máš? Koukala jsem, dneska si tetovala z Don't Starve Together, nebo z Don't Starve teda. Takovýho toho bůvolíka, jak se to jmenuje, Můvol? Nebo nějak tak. Vypadalo to hrozně hezky. No si jsem dneska stával 6, protože jsem si debil zapomněl vzít prášky. Jaký prášky jsi zapomněl vzít, Rakone? Jako na spaní. Já už se těším na ten King of the Castle. Chytlo tě to, Zdendo, já se taky těším. Zítra si to zahrajem. Zítra si to zahrajem, doufám, že vás bude... Jo, ano, přesně tak. Já vím, že to bylo nějaký takový divný slovo, že to, ale vypadalo to fakt hezky. Vlastně to bohužel k večeru nebudu, oh my god, ježiš, ty tady zítra nejsi. Tak ale Zdendo, co s tím uděláme? Tak to naplánujeme na jiný den. Jakože nejvíc se vás tam sešlo právě na ten pátek večer, tak jsem doufala, že to klapne. Ale jestli teda jako nemůžete, tak jsme to mohli naplánovat jinak, protože v neděli nejspíš stream nebude, my totiž jedeme v sobotu dopoledne k mojí mamce na víkend. Ne, já jsem tě zdravila, Bětko, říkala jsem ahoj, Bětko. Já tu taky asi zítra nebudu. Tak co naplánujeme na jiný den, dáme zítra zase Oxygen a já dám nové hlasování. Nebo víte co, pořád to tam je to hlasování na Discordu. Je tam i pondělní termín. Tak dneska? No já nevím. Chcete to dát dneska? Jakože připojíte se. Změníme to, nebudeme hrát Oxygen. Mně je to jedno, jakože jak chcete. Jestli máte dneska jako chuť si zahrát, tak si můžeme zahrát dneska. Jakože to hlasování tam bylo i na dnešek a nikdo se tam jako nepřihlásil, takže já jsem s tím tak jako nepočítala vůbec. To tam totiž nikdo neodklikal. Lidi můžou, jen já, Zdeňa a Marvin zjevně ne. Zdeňka. Já vím, Lenitko, ty jsi hlasovala pro dnešek, ano, ale byla jediná právě, víš? Jako si chcete, můžeme to dát dneska. Jakože není problém. Klidně vypnu tady Oxygen, který tady mám zapnutý a zahrám si. A ahoj Onásku, vítám tě. Dobrý den, člověk po dlouhé době stihne a říká si, že se naučí, jak se vystavit a ona není z toho. Onásku. Hele, já ti pošlu Onásku, skvělou věc. Jmenuje se to YouTube. A ten kanál se jmenuje Rudy Red kanál. Nějak tak. Jo. Tady přesně ten týpek. A ne žádný hello there. Tady tenhle týpek má o nás úplně neuvěřitelné stavby, má tam spoustu tipů a triků, jak stavět, takže mrkni se k němu a já jsem oproti němu úplně máčka, takže... Takže, víte co, uděláme to takhle. Je vás tady teď 14. Když se vás aspoň 6 zapojí, tak můžeme určitě hrát. Dám nová anketa. Děkuji za follow, já se hnedka podívám, kdo mi dal follow, já teďka tady dělám anketku, takže chvilinku. Dávám anketu, kdo se chcete zapojit, dejte ano, kdo se nechcete zapojit, dejte ne, samozřejmě.
Chief Teo, moc děkuji za follow, vítej tady mezi námi do kočičí rodinky a děkuji moc za tvůj follow ještě jednou. Snad se ti tady s námi bude líbit. Teďka teda zrovna jednáme o tom, že změníme hru, takže pokud tam bude aspoň 6krát ano, tak změníme hru. Takže kdo si chcete zapojit, hlasujte. Kdo se nechcete zapojit, taky hlasujte, ale dejte ne. Jenom pro ty, kdo třeba nevidí o co go, tak King of the Castle je hra, kdy já hraju za královnu a vy jste členové mojí rady, kteří vlastní nějak, nebo spravují nějaké části země, jakožto nejvyšší takový jako tam šéf, dobře, stačí to, OK. Akorát mám o 2 meeting, tak můžu až tak za půl hodiny. Pohodě, Nerakone, nevadí, tak se když tak připojíš trošičku třeba později. Nemusíš být od začátku, není to úplně nutné. Můžete se připojit samozřejmě kdykoliv v průběhu hry. No, abych to dořekla. Co jsem chtěla? Jo, vaším úkolem je vybrat si agendu a snažit se ji splnit. Když se vám podaří projít všemi 3 milníky, tak se vám podaří mě svrhnout z trůnu a vyhráli jste hru. Hraje se to přes Twitch chat. Nejsou tam žádné složité příkazy, nic takového. Je to prostě úplně jednoduché ovládání. Jediný co, tak musíte trošku umět anglicky, protože ta hra je jenom anglicky, bohužel. A prostě snažíte se jít proti mně, já se nesnažím jít proti vám, ale snažím se, abyste vy měli jako to těžší, to svržení mě. Takže bude poprava Marie Stuartovno? No ano, minule jsem utekla do exilu a vyhráli baroni se svým generálem. Takže těch lidí je strašně moc právě. Já začala sledovat post-build a taky šílené ty stavby. Jo, ono v Planet Zoo je spoustu stavitelů, kteří jsou strašný blázni. U nás je taky jeden týpek, ježíš, jak on se jmenuje. Se nespomenu. On má takový zvláštní nick. Něco na B? OK, já se přidám ex post. Akorát tady si není plno lidí, kteří už jsou v těch týmech, tak možná budeme se otevřít novou hru. Hele, ono to nevadí, Pětko. Ono, i když vlastně asi možná by to bylo lepší. Možná by to bylo lepší a uvidíme. Ještě nám chybí jeden človíček. Pokud se přidá ještě jeden človíček, tak změníme hru. Je vás 5, co jste hlasovali pro ano? Určitě to nemusíme hrát celou dobu, můžeme si třeba zahrát hodinu a pak dáme oxygen. Když teďka můžete, tak bych toho využila k tomu, že budeme hrát teďka na začátku toto. A uvidíme, jak to půjde. Třeba mě svrhnete velmi rychle. Minule byl můj problém to, že jsem nebyla schopná si zajistit dědice, protože kdybych byla schopná si zajistit dědice, tak byste mě nemohli svrhnout, protože on by měl ten nárok na trůn taky. Je potřeba, aby vás bylo 6, no, abyste byli v každém týmu aspoň 2, protože když je tam člověk sám, tak je to dost na prd. Tak ještě jeden, když se přidá, tak to bude super. Onásku, ty ses přidal nebo ne? Nemusíte fakt mít strach, je to sranda a my jsme si to v pondělí moc užívali. Hele, to vůbec nevadíš, Teo. Vůbec to nevadí. Normálně to se můžeš připojit a budeš prostě dělat to, co ostatní. Je to o tom, že budete potom komunikovat mezi sebou v chatu a domlouvat se. A je to fakt sranda, jakože my jsme si to v pondělí moc užili. Ahoj Medvídku Pů, vítám tě. Ahojky tobě. Jak pak se máš dneska? Doufám, že máš lepší den než já.
Vracející se divák mi tě to označilo. To je hezké. Děkuji, že ses vrátil. A Teo, ty jsi hlasoval v anketě? Pro ano, nebo ne? Já bych věděla, jestli ještě to mám nějako hypit, nebo jestli už je vás 6. Ano, hlasoval, OK, takže pořád nám chybí jeden človíček. A výborně, už máme 6. Tak skvěle. Takže změním hru teda. Takže změna. Dneska se mě pokusíte svrhnout z trůnu. Opět. Takže změním hru teda. King of the Castle, hotovo. Vypínám teda oxygen. Všem, kdo přišli na oxygen, se moc omlouvám, ale tohle byla taková nečekaná změna, ale já si myslím, že je to skvělá změna, protože je to fakt sranda. Je to fakt sranda a myslím si, že nebudete litovat. Nebudeme to hrát celou dobu, protože nemyslím si, že všichni budou moc celou dobu, takže... Ježiši, to je ostuda. Ostudníku. Tak. Tak jo. Děkuji, Lenitko, za upozornění. Ale víte co, já vám musím znova zapnout ten... Pak to je tady, rozšíření, já vám musím zapnout ten... King of the Castle aktivovat, nastavit jako překrytí 1, tak. Mělo by se vám to tam objevit. Dobře, lepší, než kdybys napsala opět. To by byla teprve ostuda, no to máš pravdu. To je, ano. Ale to bych nikdy nenapsala. Možná teďka budete muset dát F5, aby se vám tam ukázalo to rozšíření, které je jako doporučené k hraní tady této hry. Kde vidíte své statistiky. Minule nám to celkem zlobilo, takže jako není to úplně potřeba, ale jako někomu to fungovalo, tak třeba budete mít zrovna to štěstí, že vám to vyjde. Opakuji, že kdyby náhodou se někdo chtěl přidat třeba, až uvidí, jak to funguje, je možnost se připojit i v průběhu hry. Akorát už musíte počítat s tím, že tam už budou navolené možnosti od těch, co hrají od začátku, takže to už nebudete moci ovlivnit. Co bylo dnes na oběd vlastně? Já jsem onásku, prosím tě, vařila v úterý. Vařila jsem těstoviny s brokolicí a kuřecím masem. A vyjde mi to ještě na zítra. Oni tam psali, že to bude tak na 3 porce, takže jsem počítala, že budu mít obědy do dneška a zítra si něco uvařím zase. Když zítra je stream až večer. Nebo odpoledne teda. Ale zbyde mi to i na zítra, takže budu teďka mít 4 dny po sobě ten stejný oběd. Ale nevadí, protože se mi to celkem povedlo. Musím se pochválit trošku. Že to bylo to jediné, co se mi v úterý povedlo. A bylo to moc dobré. Jakože pochutnala jsem si. Já se ještě stále tak trošku snažím držet nějakou dietku, ale už to dneska úspěšně velmi důkladně porušuju tady kávou, takže... Bylo to potřeba, protože dnešek byl fakt... Hele, bylo to náročný v práci a bylo takový pochmurný počasí, moc jsem nespala, takže taková celkově blbá nálada, únava. Ani... Co je to ten King of the Castle? Darliane, prosím tě, to je hra, kdy vy hrajete společně se mnou přes Twitch chat a snažíte se mě zvrhnout z trůnu. Já jsem královna, království. Hlasuji o různých věcech a vy jako členové rady hlasujete o tom, co projde a co neprojde. A díky těm rozhodnutím se různě posouvají statistiky a tím vlastně můžete si dopomoct k vaší agendě, díky které mě můžete svrhnout. Já nemůžu najít, kde to zapnout, to rozšíření. Teo, asi fakt musíš dát F5, ale mělo by to už fungovat. Mě to už na Twitchi naběhlo, když jsem to refreshnula. Ale říkám, jestli ti to, záleží, jestli seš na mobilu, nebo na tom, na...
Je v tom vpravo taková korunka a když si to rozklikneš, tak si tam můžeš otevřít ten overlay. Budeš ho mít trošku přes moji kameru, já když takhle přepnu scénu, tak to budeš mít a tak nějak zhruba tak jako na přechodu zhruba někde tady, akorát, že víc u kraje já bohužel dál myš nedám. Je mě včera dost unlucky den, umíral mi telefon, ještě se mu povedlo v kapse 5krát zavolat na tísňovou. Ježiši. Jo, tak to byla radost, to násku. No hele, tak se pustíme do hraní. Darliane, budu moc ráda, když se přidáš. Je to fakt sranda. A třeba to můžeš někdy vyzkoušet i ty u sebe na Twitchi. Ta hra není drahá, stojí 5 €, takže je to úplně super. A je to fakt sranda, jakože v pondělí jsme to hráli celý stream, nebo skoro celý stream a bylo to fakt sranda. Já dám teda New Dynasty. Pak mi hned volala nějaká ženská, jestli se něco děje nebo co. Aha, no tak, OK. Tak to bylo takové nějaké unlucky. Ale víte co? Já se chci ještě podívat. Tady... Jak to, že já to tady nemám? Tady by mě... Oni psali, že byl nějaký update. A že přidali nové věci pro krále. Ale tady nic není nového. No nic. Tak to necháme tak. To je divný, Darliane, nemělo by to chtít. To má být vyloženě pomůcka pro hráče. Takže mělo by to být v pohodě. Takže dávám New Dynasty, Monarch name Kainka, Dynasty name Cat, to máme klasický, She, Her, dáme Begin. Jenny, ale co děláš, ty retošu? To nechce, jen to láká, že to můžeš koupit. Jo. Takže dám Play on Twitch. Tak, co my jsme tu měli? Měli jsme zelené, žluté a modré. Tak, dávám Begin a vy teďka pomocí vykřičník Join a She, He or nebo They se můžete připojit. Rozřadí vás to náhodně. Takže všichni, kdo se chcete připojit, se připojte. A měli jsme tady takovou věc, že jste si měnili tu barvu niku podle toho, v jaké jste frakci. Jsi znovu a do jiného týmu. Hele, tak já nevím, můžeme to vyzkoušet. Ještě jednou teda. A zkuste dát South, North a Coast. Za to Join, She, He, They a to, kterou frakci chcete. Ale udělejte to tak, abyste byli v každé frakci aspoň 2. Tak ne, tak to nefunguje. Doufala jsem, že to bude fungovat, ale Zdendovi to nezafungovalo. Ne. Ne prostě, Pětko, je ti souzen Nord. Prostě jsi seveřanka, tak to tak musí být, no. To je osud, přesně. Ale jsi v týmu s Darlianem, hele. Já jsem chtěla zelenou. Hele, už to nebudeme měnit, necháme to tak. Máme týmy zhruba stejně vyvážené, v jednom teda máme 3, ale to nevadí. Třeba se časem ještě někdo přidá. Teďka si prosím teda změňte barvu niku podle toho, do jaké frakce patříte, takže Zdenda s Nerakonem žlutou, Lenitka, Bětka a Darlian na modrou a Onas a Theo na zelenou. Tak, já dávám Begin Game.
Výborně, skvělý. Tak, teďka začneme takovými těmi klasickými začátky. Ale já tě vidím bětko modrou. Já tě vidím bětko modrou, ale u Nerakona nevidím změnu. První bude korunovace. Já zatím nevidím změněnou barvu u Lenitky, Darliana a Nerakona, jinak u vás ostatních vidím. Takže dáme coronation, teďka budete rozhodovat o tom, jak bude probíhat moje korunovace. Takže, Your Majesty, I've scheduled your coronation to take place in a week's time. Should I be giving the orders now? Of course, Your Majesty, but to delay any longer would make the nobles restless, and when nobles get restless, they take their daggers and look for the nearest bag. Very well then, what must I do? As is tradition, the council will decide what happens at your coronation. Let's get this over with then. Shall we call the nobles in? Přesně tak. Ano, Nerakone už tě vidím změněného. Už je to v pořádku. Tak. Zase tady máme tu pitamou řeku. Sáro, moc děkuji za radík, vítejte všichni tady. Pokud chcete, můžete se přidat do hry pomocí join, she, he nebo they. Budeme moc rádi, když se připojíte, když už jste tady. Je to hrozná sranda, brzo uvidíte, o co jde. A já se teďka teda chci... No ne, prostě. Žádný házení do řeky nebude. Tak. Teďka pomocí vykřičník vote a A, B nebo D volíte, jak bude vypadat moje korunovace. Takže... Choose wisely, jsem vaše královna. Zdravím, aspoň takto menší banda teda posílá, jdem trhat zúbok, tak se zatím držkajte. Děkuji moc, Sáro, ještě jednou za radík. Drž se. Tak, stále ještě můžete hlasovat, i když přišla ta... Jo, nechcete žádnou korunovaci, aha. Dobře, tak ještě nám chybí jeden hlas. Ještě Bětka nehlasovala. Žádná korunovace. No dobře, no. Tak jo. It is decided there will be no coronation. What? Would be a waste of time and money in a way. Tak, the path to victory. Ještě nemáte zde do úkol, ještě jste si žádný nevolili. Your Majesty, the first few years of your reign are the most difficult. You are new and unproven. The nobles of the council will scheme against you, hoping to kick you off the throne and put their own puppet claimant in your place. How can I stop them? To defeat their schemes, you must secure an heir and prove that you are worthy of crown by completing an ambition. My question is this. When you die, how do you hope the kingdom will remember you? As the mother of the nation, zkusíme to. Interesting. Are you concerned for the welfare of the commoners, or are you just hoping for a favorable passage in the history books? I suggest over the next few years you focus on improving the kingdom's overall farming as much as possible. Once you have an heir, I will return to discuss how your ambition is progressing. Good luck, Your Majesty. Council Introduction. Tak, teď se s vámi seznámíme. Uvidíme, koho nám to tentokrát ukáže.
Now that you are the queen, your first duty is to meet with the council of nobles. Your nobles hail from all across the kingdom, the wintry north, the wealthy coast, and of course the scorching south. Introduce yourself to the chiefs of the north. Tak. Bětko, dívej! Good luck in the days ahead, your highness. You'll need it. Dealing with us lot. Dívej, jaká jsi fešanda! Jo, potomka. Ve středověku byla velká úmrtnost naštěstí. Takže, introduce yourself to the patricians of the coast. Onástek s maskou. A pleasure, your serene highness. I hope to see your kingdom prosper and grow wealthy under your reign. Introduce yourself to the grandees of the south. Tady máme Nerakona. Dobré, Nerakone, dívej, taky si fešák. May the named God bless you, reign your holiness. I trust you will conduct yourself with honor and faith. And with that, the introductions are done. The council hall immediately fills with raised voices as the nobles argue with each other and demand your favor. You sigh and sit back. Is this what the council is like? No wonder your father told you to avoid the throne at all costs. Já mám Prime a díky němu si můžu nastavit jakoukoliv barvu, jaká mě jen napadne. Tak proč já nemůžu, Darliane? Já mám taky Prime. Další barvy. A jo, tady můžu. Tak to jsem si nikdy nevšimla. Tak můžu taky. Ne, nevymýšlí, fakt ne, má pravdu. Když dáš identita v chatu, tak tam máš ty barvy a máš tam další barvy. A tam si to můžeš namíchat, jak chceš. OK, dáme end season. Takže Magnus of the Darlian Mirbilio clan, eccentric northern god speaker, stands precariously on longhouse crossbeam screaming like a fallen god. Chiefs of the North, we all know I should be on the throne, not this imposter Queen Kainka. How do we make that happen? Tak, modří, vybíráte svoji agendu. No nazdar, Ginouš. Teo, vy budete mít nějaké jiné úkoly. Já myslím, že vy budete následovat potom. OK, takže Severani si vybrali za svůj ským zvýšit moji stabilitu. A hádám, že už to budu mít splněné, protože to bude nad 4 nebo něco takového. To advanced scheme, no jasně. Stability to 5 or more, jasně. Must raise stability to 5 or more. In 4 seasons, takže to mají splněné. Arceta of the Dandys lineage, notorious Southern Elder stands bathed in sunshine, speaking softly. A false pretender occupies the throne while my claim is ignored. Grandees of the South is a stain on our honor. We must not allow it to go unanswered. Takže,
Teďka volí žlutí. A vidím, že moc nemají jako na výběr. Oboje mají, dvě tam mají stejné, lower stability. Opět opakuji, že kdyby se chtěl ještě někdo další přidat, můžete i v průběhu hry, stačí napsat join, she, he nebo they. Ono vás to náhodně přiřadí k některému z klanů a pak si ručně změníte barvu svého niku podle toho, do jaké frakce vás to přiřadí. Nebojte se, není to nic složitého, funguje to úplně jednoduše. Takže prosím, žlutí volte a Zdenda s Narakonem si vybrali exkomunikaci. To už jsme tady taky měli na prvním streamu. A manem se jim to povedlo, ale museli jsme končit stream, takže to nedotáhli do konce, bohužel. Tak, the grandees plan to persuade the archbishop to excommunicate the queen. First, they must lower royal credibility. To advance their scheme, the grandees must lower stability to 4 or less in 2 seasons. Tak, a teďka vybírají zelení. Clementine of the chief Theo family. Powerful business mogul scribbles with a well-used quill on a hardwood desk muttering in frustration. Fellow patricians of the cause, my claim to the throne is far more legitimate than that of Queen Kainka. Something must be done. Takže. Takže teď můžou hlasovat zelení. Můžete se klidně v chatu i domlouvat, pokud to. Normálně spolu komunikujte v chatu. A domlouvejte se. Já vám dávám času, kolik chcete, jakože to, že tam je nějaký timing, vůbec neřešte. Dokud já nedám continue, tak můžete hlasovat a domlouvat se. OK, takže zelení si vybrali konspiraci, lower treasury. To je možná těžší, jak snížit nebo zvýšit stabilitu. Takže vybrali si velmi náročnou agendu. The patricians plan to sink the queen under an ocean of debt. To advance their scheme, the patricians must lower the treasury to 1,500 or less in 3 seasons. No pozor, máte tam 3 úrovně, tady to vidíš, jo? A tady tohleto byste měli vidět v tom rozšíření. Jakou máte tu agendu. Tak. Ježiš, já si můžu vybrat už teď. OK, zkusíme toto. Takže, máme tady teďka nějaké 3 úkoly. A new baby! Greetings, your serene highness. Some fine news from my citizens in the coast. A baby has been born on your birthday, wearing a birthmark in the shape of the number 9. A fantastic omen. Perhaps we should mark the occasion. The queen will send her blessings. The queen has no time for pleasant breaths. Give the parents a bounty of jewels and fine wine. Send the Inquisition to make sure the birthmark is real. OK, takže dáme tady veto. OK, teď můžete opět hlasovat všichni pomocí vykřičník vote A, C nebo D.
Vidím, že tady se nám to hodně rozchází, tak to jsem zvědavá, co nakonec vyhraje. OK, cool. By the 9, your august majesty, I can assure you there is no deception going on there. I'll be the judge of that. When the High Inquisitor returns, she is forced to admit that the birthmark is indeed genuine, but her rude questions and threats have turned the local population against her. OK, zajímavé. Hordling attack. Jsem zapomněla, že si koukáte na ty efekty, normálně mě utraťte. Ne, to nebudem dělat, věcko. Your Highness, I'm ruined. Hordlings have occupied my vineyard and driven my staff away. Why can't you follow Grandy's elbow? I have no time. I will assemble the council. 9 bless you, Your Highness. Strong arm the other Grandies into sending military help. Dala bych toto. Tak já musím pracovat, kolem se stanu jindy. Měj se, Darliane, děkuji, že se zastavila, ti to v práci utíká. Takže už nás tady zůstalo jenom 6, ale pořád jsou tady další, kteří se mohou přidat, pokud by chtěli. A můžete hlasovat A, B nebo C pomocí výkřičník vote. OK, ona se a Thea to tam nějako neskočilo, nevím proč. Je to divné. To je jen jejich, to je divné. Já jsem dala, že svolám radu. Mělo by to fungovat i vám? No, to je divné. Mělo by vám to normálně fungovat. Zkuste ještě jednou o násku. OK. Možná moc brzo, ano. Takže Harry, an adventurer from the guild to investigate. OK. You dip into the treasury to hire a stern-faced adventurer from the guild. Never fear, your majesty, I can drive them out without collateral damage. OK, a máme tady poslední věc, do Honor Guard. I'd like to see you try. What are my options? Southern Battlelands. You'll get drunk and cause trouble in the palace, no discipline at all, and I can guarantee they won't run off on some random quest. But they're honorable and in fight unbeatable. Coastal gladiators, a gang of lowborn crooks who turn themselves into celebrities through their skill at chopping other people to bits. They're vain and selfish. Their skill in battle is undeniable, but can you trust them? Southern Battlelands.
terrifying warriors and they are sworn a vow of silence, so at least they won't spill state secrets. But their faith and loyalty is to the church above all, even your safety. Okay. A dame is southern Battlelands. The Battlelands arrive in the palace a few weeks later. They nod to you silently, the solemn steel mask betray nothing before filling into formation behind your throne. OK, tak máme další sezónu hotovou. Teďka aukce. Vysvětlím pro všechny, kdo jste tady noví. Jakmile dám start auction, tak můžete pomocí vašich peněz, které vidíte tady, ale měli byste je vidět i v té tabulce, která je v tom rozšíření na King of the Castle. Tady vidíte ten efekt, kterou ta stavba má, takže ideální samozřejmě je zvolit to, co vám pomůže. Vyhrávají pouze 2 stavby, které budou mít největší peněžní ohodnocení. Takže vybírejte a přihazujte podle vašeho uvážení. Samozřejmě se taky nechcete se svým bohatstvím dostat na nulu, takže dávám start auction. Jo, ještě se to dělá tak, že napíšete vykřičník funt a písmenko, které chcete a potom částku. Takže start auction, přihazovat můžete kolikrát chcete, ale jak skončí čas, tak je rozhodnuto. Takže 3, 2, 1, můžete teď. Zároveň pokud je tu někdo nový a chtěl by se přidat, můžete pomocí vykřičník join, she, he nebo they, podle toho, co preferujete. A náhodně vás to rozhodí do nějaké frakce. Zelení vy můžete taky. Můžete mi buď pomoct, nebo mi můžete škodit. Je to na vás. Máte už jenom 17 vteřin, kluci, takže rychle. Můžete je ještě přebít. Tři, 2, 1, konec! Time's up! Pozdě. Pozdě. A vyhrálo vězení a vyhrála knihovna, takže se nic nemění, protože prison snižuje stabilitu a knihovna ji zvyšuje, takže se nestalo vůbec nic. Finding a spouse, jdeme na to rychle. In the twisty passages of your castle you can avoid your advisors, the nobles, even the spy master, but there's one person you can avoid. A my už víme, kdo to je? Your mother! Hlavně musí být impotentní. Ne, tentokrát ne. Why haven't you found a spouse yet? It's been almost a year. I've been busy. You'd better find the time, don't worry, I'll take the liberty of finding reliable candidates. What is your preference? Men, women, or do you not mind? Men, of course. Excellent, I'll send all messengers to the most influential noble families in the kingdom. Let's see what they have to offer. Gabi, moc děkuji za follow, vítej mezi kočičáky, jak pak se máš dneska? Škoda, mohla to být žena a být bez dědice. Tam máš ale jiné možnosti, jak získat dědice. To nemusí být své vlastní dítě, můžeš mít ještě bastarda, můžeš adoptovat sirotka a můžeš jako svého následníka zvolit nějakého vzdáleného bratrance či sestřenici, takže sacrificed priest.
Co pak to máme? Your Majesty, I bring grave news. A missionary went up north to bring the true faith to those pageants. To není pageants, to je pagans. But last week he was found dead on the outskirts of a remote village. May he rest in peace. Bastardě se rucí končí s druhou dírou do krku. Ne, tady ne. Murdered? Just so, Your Majesty, and not just murdered, but sacrificed in a devilish ritual to one of their awful Bacan gods. He was found wrapped across a stone altar with antlers embedded in his head. We must send an inquisitor to the village and root out the killers. Ooh. Tady dáme veto a teď můžete volit. Ta šance tam je na co? Jestli se to povede nebo nepovede. Je tam 60% šance, že se to povede. Ne, třeba se holky rozhodují, pro co budou volit. Však v pohodě, nikam nespěcháme, o nás. Holky ještě pracují. Ještě nám někdo chybí. Kdo nám chybí? Zdenda nám chybí. Teo, ten oblek je ti k něčemu jenom když tu hru vlastníš. Takže... takže když si ji někdy v budoucnu koupíš, tak to aspoň budeš mít, hele. Ale když ji budeš mít koupenou a budeš to právě takto s námi hrát, tak si tam právě můžeš customizovat ty svoje charaktery a můžeš vypadat tak, jak chceš a nemáš to náhodné. Ona není drahá, stojí 5 euro, takže... A nemusí se to hrát přes Twitch, dá se to hrát i s kamarády, jako multiplayer, takže... myslím si, že to za to celkem stojí, přijde mi to jako taková zajímavá hra. Tak to není drahé, takže... Teda myslím si, že říkám pravdu, že to... Počkej, já se radši podívám, jestli vám nekecám. Jo, 5 euro, říkala jsem to dobře. Takže není to nějak extra drahé a... Říkám, dá se to hrát i v multiplayeru, nemusí se to hrát jenom přes Twitch, ale je fajn, že se to dá hrát přes Twitch. Tak Zdenda tady asi taky není, tak já dám continue, nebudeme čekat, stejně to je jednohlasné. Thank you, Your Majesty, you won't regret putting your trust in me. This is an outrage, Your Majesty. We won't tolerate the presence of Crowland soldiers on northern soil. Tyjo, Lenitka vypadá velmi mužně. A band of soldiers and inquisitors descend on the village of Talander like locusts. Within weeks, dozens of supposed pagans have been burned in the village square. The old gods do nothing to save them.
Buddy compatriots do a squad of northern warriors desert their post and march to the village to fight the Inquisitors. Hundreds on both sides are killed in an ensuing battle. This isn't going well. Ooh. Tohle nedopadlo moc dobře. A peasant uprising. Oh, Darlian, hele ho. Takový blonďáček. A má stejné oblečení jako Lenitka. A band of peasants have staged an uprising in the north, your greatness. In the dead of night, they storm the castle of my good friend Chief Duhový Poník. She and her family are currently languishing in her own dungeons. How were the peasants able to take the castle? What caused the peasants to rebel? Oh, the usual complaints. The peasants accused Chief Duhový Poník of caring more about feasting and fighting than the plight of the common folk. How were the peasants able to take the castle? They bribed some of the guards. They also seem to have brand new, well-forged weapons, spikes and swords mostly. I have no idea where they found the money. What are the peasants' demands? They want Chief Duhový Poník to be stripped of her assets, with her lands divided among the peasantry. In return, the rebel will free her and spare her life. Pojď, Jezdendo. Pretend to accept the demands, then kill them when they leave the castle. Musím říct, že se mi to líbí u tebe na streamu, po hodně dlouhé době mě něco zaujalo, přišla jsem to na jiné myšlenky a rád sem budu chodit často, děkuju moc. Teo, to ráda slyším, jsem ráda, že se ti tady líbí a doufám teda, že tě něčím nesklamu a děkuju moc, tohle vždycky potěší. A můžete hlasovat o tom, jak vyřešíme tento problém s tím, že chtějí lidé svrhnout Bětku z její části Severního království. Put them to the sword! OK, tak je asi jasné, co vyhrálo. Takže pretend to accept their demands, then kill them when they leave the castle. Oh dear, it's terribly bad form to deceive people like this. Overriding his objections, you send the counselor to assure the peasants you give them everything they ask for and more free ponies. Why not? Do gullible fools release Chief Duhový Poník and her family from the dungeon? When the peasants leave the castle themselves to receive their reward, they are unceremoniously butchered by your waiting soldiers. Myslím, že ničím mě nesklameš, pokud mě někdo zklame, tak já jsem sebe. To snad ne, Teo. Mrtví nedělají revoluci a nestěžují si, to je pravda. Pokud se z nich nestanou zombíci, ne rakone. OK, máme nízkou stabilitu, to není dobré. Defense is now grumbling, authority is now credible, nice. The Chiefs on the other hand are pleased with the outcome, though there's still the matter of where these peasants got the money to bribe the guards. Tak, to je všecko, myslím, takže jdeme na další season tedy. Back in the Sound, in a picturesque castle overlooking the southern city of Tinameska, two grandees are laying back and enjoying the sun.
The city may look peaceful, but underneath is nothing but discontent. All across the kingdom, peasants are sharpening their cutlery and barricading their shacks. They know a storm is coming, and who better to blame but the queen herself? Parovla mi klient, v pohodě. Hele, Bětko, jenom ohlasování toho, jestli umřeš nebo ne. Tak a neumřela si, zachránili jsme tě. Takže v pohodě. No, to se tak stalo, díky tomuhle rozhodnutí, no. Bohužel. A tady vidíme konečně i Zdendu, jak vypadá, takový fešák. Tvoji vlastní lidé, protože si myslí, že ráda jenom oslavuješ a jdeš na meče. Že si jich jako nevšímáš, takže... Se svými lidmi, ale nemusíš, my jsme je zabili. My jsme předstírali, že jdeme s nimi jako vyjednávat domluvu, řekneme, že to tak jako bude a potom jak odešli z tvého hradu, kde tě věznili v dungeonu, tak jsme je pozabíjeli, takže v klidu, už se nemusíš s nikým vyrovnávat, jenom mi musíš být neskonale vděčná, že jsem to tak zařídila. A tady máme Zdendu s Nerakonem, jak se domlouvají na tom, jak bude pokračovat jejich agenda. Exactly, the commoners are afraid and it's time for them to find their fate. For the next stage of their scheme, the grandees must raise all regions' fates to a combined total of at least 10 in 4 seasons. Což už mají, takže se nemusí vůbec snažit. Tady už jsou ty změněné taxy a já nevím. Kdo má hodně peněz? Tohle je moje rozhodnutí, takže... Někoho mají defiance. No, dáme confirm tax. Nezapomeň, Darlian nehraje. Jo, já vím. To tak nějak ignoruju, že tam je Darlian. Nechci zvedat defiance. Darlian nám jen kazí statistiku. Necháme common tax. Tak. Než začneme novou sezonu, tak já si odskočím na záchod, dejte mi 2 minutky, hned jsem tady, jo? Tak si třeba taky odskočte, nebo tak. Zdenda taky psal, že si jde nachystat jídlo, takže za chvilku jsem tu.
Jsem zpátky. Ještě jsem napsala krátké oznámení na Discord. Třeba se ještě někdo odváží přidat. Tak. Pustím se první do výběru svého budoucího manžela. Takže, liable options. I have found 3 potential matches for you. One a lively young man from each of the kingdom's 3 regions. Choose wisely, you'll be securing a powerful alliance. Yes, I know. And a partner for life to have and to hold. Don't forget. What if I don't want to marry any of them? Yes, I know. Your mother leads you to the Great Hall where she arranged 3 portraits on easels. For now, each is covered by a cloth. Wait, I don't even get to meet them? There's no time for sentiment, you just need a match that befits your station and suits your political needs. She whisks away the cloth from the first portrait. This is Harald, firstborn son of the northern Duhový Poník clan. Ooh! He's your typical northern lad, big, browny and honest, in the same way an X to the face is honest. Za tu chvíli jsem prolezl celý byt a zjistil, že nemám nic na jídlo. Asi udělám špagety se 3 druhy česneku. 3 druhy česneku? A smrdí a nemeje si nohy. Ale ne rakone. Zase madrý. Ale tak, ještě jsem je neprošla všechny. Even among the northerners, he's made something of a name for himself as a fearsome warrior. People say he nurses a grudge tough. I can see the appeal, I suppose. Tak Vladím neprošel, co Harald. From the coast we have Quintus, the wealthy heir to Lord Patrician Chief Theos' estate. I mean, just look at him. He's gorgeous, and apparently he's got a silver tongue too. Oh, silver tongue říkáš? Ne, nebudeme tady zajíždět do nějakých témat. No, ne, já to neřeším. He loves to lose his fortune betting at the arena. He always thinks his big win is just around the corner. A někdo je tady zaujatý, no, protože jsem si minule vybrala modrého a nedopadlo to dobře, no. Toho neber, nevidíš mu do obličeje, nekupuj zajíce v pytli. Ale tak je to fešák, Bětko. I s tou maskou je to fešák. Je to syn tady Thea, no. I like the sound of him. Zatím, že jsou to severští barbaři, žádná finesa. Ale víš důležitou informaci, ano, že má silver tongue. And finally from the south, Zakwiel, the eldest son of the Zdendy's lineage. He is reputed to have an ego the size of the sun. But there's nothing wrong with confidence, right? Přesně, jenom že vidět se pod maskou, třeba ošklivě zjíst ven. Nic proti Zendo. Koukej na toho elegantně prošedivělého sebejistého žížana. Ten ti už potomka neudělá. Mně líbí tady ta rivalita mezi váma, to je prostě skvělý. To nemyslím, že Harald je nejperspektivnější. OK. No takhle, budu upřímná, budu si vybírat mezi zelenou a modrou, protože potřebuju snížit defiance, takže my jsme plodní až do 100 let. To znamená, že dlouho přežil. He's a savvy businessman who has had success in the spice trade. The most common criticism of it is that he sometimes skips charge. No, i přesto máš Theo syna. Vidíš to. Oh, don't like the look of him.
What do you think? Of course, by picking a candidate, you'll anger the other regions, but you'll gain a lifelong alliance. No přesně, není to Pedro Pascal. No ano. By mohl být můj tatík. Nebo na to aspoň vypadal teda. Nebo starší brácha. Zajímavý, hlavně, že jsem si našel nedávno první práci, tak mladý a už s dětma, no? Vidíš? Příště někoho mladšího jdu schánět otrávenou medovinu pro Severana. A je, tady se nám ty vztahy vyhrocují. Ahoj Marku, bylo to tak původně v plánu, ale dneska se tady sešla partička, která řekla, že v pátek nemůže. Takže pokud máš čas, klidně se přidej a hrajeme už teď, takže nebylo to v plánu. Bylo to nečekané, proto jsem teďka napsala oznámení na Discord, aby jsem měl šanci někdo třeba přidat. Já za 12 minut musím na meeting, takže mě můžeš doplnit. No, otázkou je nerakone jako kam to Marka přiřadí, no. OK, Marku, dobře. Já si myslím, že právě ne, že předtím nám to nevyšlo. Ale možná, že když napíše Marek join Grandies, tak možná by to mohlo fungovat. Nevím, musíme to vyzkoušet. Tak se zkus Marku připojit, aspoň jakože do hry, abys tady jako byl ready. Že zkus dát aspoň join he a zkus napsat Grandies. G-R-A-N-D-E-S. Ne. Hodilo ho to do modrých. To je divné, že ho to hodilo do modrých. OK, tak dobře. Dobře, tak to nezafungovalo. Ale to je divné, že ho to hodilo do modrých. Hra nadržuje Severanu. Tak, co tady máme dál? The conspiracy revealed the destitute Grandee. Cože? Proč to vždycky ve skupině, která čelí šikaně? Grandee Neracon's wealth has decreased. Zeleného, pětko. The adventurer you sent to my vineyard has not returned. Poslala si mi mizernýho dobrodruha. Ne. Now I do not even have the money to pay my servants. I cannot sell the vineyard for its worth has plummeted to 0. I'll offer you a loan. Cože? No jen, že nás zase budou šikanovat, ještě si pohrdla už druhým naším potomkem? No počkej, až dneska Galaraxaně ujede mířidlo.
Considering the state of the southern wine industry, you have high hopes that you'll see a return on your investment in due time. Takže doufám, Nerakone, že si teď budeš pamatovat, že jsem ti zachránila tvoji vinici. Jo? Doufám, že si to budeš pamatovat. Máš teďka 765 korun. Jo? To jsi skoro na tom dobře. Takže pamatuj si to, jo? Pamatuj. The conspiracy revealed. Your Majesty, we discovered another shipment of weapons and money on its way to a different group. Marvin je tady! Kam se přidal? What? Proč ho to hodilo zase do modrých? Ahoj, Laernasi, vítám tě, zdravím tě. Jak se máš dneska? Jak to, že ho to hodilo zase do modrých? Zítra volno, tak se těším. Larna se taky přidal. No, tak zelený, no. Tak prostě náhrada za Nerakona tady není. Pohodě, Laernasi. Jenom jediný, co tě poprosím, jestli by si mohl změnit barvu niku na zelenou. Máme to jenom v rámci tady té hry, takže klidně si to potom můžeš vrátit zpátky. Je to jenom, aby jsme odlišili ty týmy od sebe a tebe, Marvinku, teda poprosím, aby se změnil nick na modro. Ale já ti to klidně připomenu, až budeš odcházet, tak mi řekni a já ti to připomenu, můžeš se změnit zpátky. Darlina vybral blbý cíl, ostatní se proti nám spikli a Kainka pohrdla mým synem, abych tě uvedla do situace. A jak se to mění? Hele, myslím, máš tam takovou tu identita chatu se to jmenuje, budeš tam mít takovou asi nějakou, já nevím, co tam budeš mít za ikonku, protože mě tam skáčou různé ikonky. No, vydala, našel jsi to, výborně. Hele, ikona před jménem. Nice. Tak jo. Nechce se ještě někdo přidat, že bychom možná trošku doplnili řady žlutého týmu? Já tě vidím už zeleně, hele, Laernasi. Ono někdy trvá třeba 1-2 zprávy, než se to změní. To je weird. Si zvykneš, hele. Ale tak si to klidně změň. Ano, Marvine, ty jsi přidaný tady, vidíš, že jsi v modrém týmu a budeš to vidět i na tom rozšíření, které je součástí overlaye nyní. Je to teda divný, že to rozděluje takhle nekonzistentně, předtím to rozdělovalo jako spravedlivě. Nedostaneš, Marvine, je to náhodný. My jsme zkoušeli, jestli to jde nějakým způsobem ovlivnit, ale nejde, bohužel, vždycky tě to rozdělí náhodně. Cože, tak ty máš taky černý puntík. Jenom potřebujeme někoho ještě do žlutých, aby se přidal, no. Já jsem čekala, že to Marvina hodí ke žlutým. Je to divný, jak zvláštně to rozděluje. Nedá se to tady nějakou, jako, blbý. Chci všechny se zradit a přidat se k nám. Okay. Lies and slander, Your Majesty. We found a receipt proving that the weapons shipment was coming from the south. Who else could be behind this? Ooh.
Dáme veto. Start vote. Urážka volá po krvi. Tak a teďka vykřičník vote a nebo B. Okay. Takže order grandees to pay a fine to the chiefs. You order the grandees to collectively pay a hefty tribute. The chiefs are satisfied. Tough grandees then this maintains there is no real evidence and continues to accuse you of tyranny. Tak, máme další season za námi, takže... In a dingy seaside tavern, two patricians of the coast meet to plot their latest scheme. The treasury is not empty. The queen won't be tempted by our loan offers. Maybe we could arrange some kind of haste? Don't get ahead of yourself, Lord Patrician. This cope will be conducted entirely within the bounds of the law. We have our principles after all. The patrician's aim is to lower the treasury to 1,500 or less. OK, co tady máme? How nobles choose to vote is hidden from the monarch's view. If nobles vote for the monarch's choice again. If the nobles vote for the monarch's choice, they gain plus 500 personal wealth. Tak, to by vám mohlo trošičku pomoct. The Royal Wedding! Musím na mítinkách, jo, škoda nerakone. Your wedding to Quintus is naturally the talk of the kingdom. Nobles and peasants alike travel from across the realm to attend. For a week and day, the capital is one giant party. It feels like you are the only one not taking part. Instead, you are getting ready for the ceremony. Soon enough, you're standing in St. Bernard's Cathedral with Quintus at your side. Pan to má úplně super. To je dobré, Lenitko. Počkej, jestli se teď rozcisnu dám masku, ještě budeš litovat, že jsi nevybrala. Do you take this man as your lawfully wedded husband? I do! Then I pronounce you queen and husband. Ne, royal consort! Mají to špatně, je to royal consort. After the wedding, of course, there's a feast. And after the feast, a dance. Your new husband Quintus laps up the attention, delivering a witty speech in which he flatters you outrageously. Ne royal concert, royal consort. C-on-s-ort. Koncert má to má opery. Jo. Já se z vás blázním. By the time you find yourself alone with Quintus, it's past midnight and you never felt more tired. You danced so very beautifully. It was such a wonderful day, wasn't it? Oh, tento aspoň mluví se mnou. Agree with him.
You enjoy a long conversation in which Quintus seems determined to flatter you relentlessly and agree with everything you say. Nice. By night's end, you still don't know who Quintus really is. His real personality is concealed beneath 100 layers of etiquette. You go to your spirit bed chambers still strangers. Marvine, tvůj úkol teďka aktuálně je, to vidíš tady, musíš zvednout stabilitu, aby se vaše agenda posunula dál. Aktuálně jsou na druhé úrovni agendy pouze žlutí, kteří se, myslím si, že další sezónu posunou opět o krůček blíže k tomu, aby došlo k exkomunikaci. Jinak, Marvinku, tyhle ty věci ohledně té vaší agendy vidíš právě na tom rozšíření na Twitchi. Musíš si ho povolit, aby se ti to zobrazilo. To je prostě vaše agenda, no. Raise the kingdom stability to at least 5 by next season. Já vůbec netuším, co se děje. Teďka proběhla svatba s mým manželem, který byl Teův syn. Ahoj Gigo, vítám tě, zdravím tě, jak pak se máš? Jak se daří? Jste se akorát minuli s Nerakonem, ten musel odejít na meeting. Ale pokud chceš, můžeš nahradit jeho místo, snad se přidáš do žlutého týmu, kdyby si chtěl zahrát. Kde Oxygen za mrcho měl být, ale odhlasovalo se, že budeme hrát jinou hru, protože se tady sešla partička, která si chtěla zahrát King of the Castle, ale pokud chceš, můžeš se přidat, budeme rádi. Hele Gigo, není to nic těžkého, hraje se to přes Twitch chat, takže normálně prostě budeš dát vykřičník vote A, B, C, D, nebo další příkazy, které uvidíš. Já nedala hlas, to nevadí, hele. Odhlasovalo se to tady. Víš, jak se to říká, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Já se kouknu, do jakého týmu tě to přidalo. Nice, takže vyměnil si Nerakona na svém postu. A jsi žlutý, tak jestli tě můžu, Gigo, poprosit, jenom během téhleté hry, jestli by si změnil nick na žlutou barvu. My tím rozlišujeme ty týmy, protože jsou tady 3. A pak si to samozřejmě můžeš po dokončení hry zase změnit zpátky. Takže modří jsou Skoti. Spíš takový bych řekla severani, jakože vyloženě vikingové. Wow, Zdendo, OK. Hele, ono to tady ukazuje ty... Jak vypadáte? OK, to jsem si předtím nevšimla, to je nice. Hele, takhle vypadá Marvin. To je bez tak bědký manžel, dívejte se. Tady Lenitka jediná takový skoro otrhanec. Laernas, jak vypadá? Takový jako velmi rozevlátý. Takový výstřih hluboký, takový kapitán trošku. Bětka má nějaký bledý vlasy, asi stárne. Bětka má dobrý vlasy, má dready. To má i v D&Dčku, její postava má dready. Jasně, chtěli jsme ovládnout trůn s Darlianem, ale když přišel můj právoplatný virtuální manžel, nejde nic. Darlian musí počkat. Tak jo, jdeme na další část. Takže. Your Serene Highness, your esteemed Highness Lord Patrician Chief Theo has been having prophetic dreams. Ne protetic, prophetic. Prophetic dreams, nemá prophetic dreams. Ach jo. Prophetic dreams. Nech bejt, jsem dost hot oproti minule. Ano, má protetické sny, přesně tak.
Tak to byl nejlepší přeřek historie aktuálně. It is true, I can pad well betwixt now and some ways off. Give me a prophecy then. Hele, nevím, Lenitko. Můžete si pod tím každý představit cokoliv chcete. Nechám vaši představivost zpracovat na maximum. I look to the future and it speaks through me. No more, no less. Ještě, že to nebyly prostetické. Wow. Wow, ok, Marvine. For example, I dreamed of Chief Marek being beheaded. And a plague of bees will bring doom upon Grandi Gegonstein's household. Čeli, opět? What? I can't live out honey on my toast. Gego, takový dlouhovlas. To jsou ty moje včely, které ti uletěly. Please, your serene highness, have him foretell the future for the council. We could gain insight into great mysteries. Bees, Nicolas Cage screaming. Marek bez hlavy, toho už moc nevymyslí, to se mi nelíbí. Jakože sen, v které nemám část těla? Zajímavé. Takže, já teďka něco vyzkouším, jo? Schválně, jestli vám to pomůže. Když zvolíte tady tuhletu volbu, tak dostanete peníze. Všichni, kdo budete volit tady tuhletu volbu, tak dostanete peníze. 500. Jo? Abyste věděli. If nobles vote for the monarch's choice, they gain plus 500 personal wealth. Takže... Se lepší prostatické sny než prostatické sny, ne? My jsme neuplatní. OK. No vám jde o tu stabilitu, takže to chápu. A mě jde zase o farming, takže... A můj tchán přece musí být council advisor. Marvinku, Darlian tady není a Marek říkal, že se přidá za chvilku. Ještě, že dodělává nějakou práci, takže přidá se, neboj. OK, takže dostali jste penízky. Wonderful news, your esteemed highness. I'm certain he will not disappoint. Sure enough, Lord Patrician Chief Theo has a canny sense of what's best for the coast. Takže defiance can't go lower, trade is now opulent, farming is now fertile. Nice. But other nobles start to mutter, this seeing the unseen is no more than a disguise for giving out special treatment. OK, takže zvedla se defiance, jasně, to je v pohodě, trojka ještě nic. Darlian utekl, ostatní se proti nám spikli. Can the queen really be trusted with this charlatan constantly whispering in her ear? To uvidíme. A prediction. Tak co pak tady máme u modrých? Tady máme Marvinka. Your greatness. Excellent news from beyond the sky. As your highness knows, I'm an amateur astronomer. No, dobře. Marvin je prý astronomer, ten má prostě s tím vesmírem furt něco společného. Simíka k nám přiletí z jiné planety a tady je astronom, jo. I have seen that the solar eclipse is on its way, visible from the north. We must encourage the kingdom to gather beneath the dark sun and experience this once in a lifetime event.
By the ninth, nay, an eclipse is the warning from the ninth god, a sign that the kingdom has fallen to shadow. Gengo se mu to snaží vymluvit. All the nobles start talking at once. Some are excited, some horrified, but all are very loud. Focus on holy protection against the eclipse. Encourage visitors to the north to witness the event. These sun-obsessed fools should focus on their land, not the sky. Můžete volit. Jako nemusíš volit, Lenitko. Není to povinné, nemusíte hlasovat. OK, trošku jsem doufala, že dáte C, ale dobře. By the nine, you shouldn't be encouraging this nonsense. As word gets out about the impending solar event, visitors from across the kingdom drift over to the north. Hele, já jsem vám teďka pomohla vylepšit obchod, tak si nestěžujte, jo? Já jsem vám teďka z 3 zvedla na 4 obchod, takže k vám tam chodí více návštěvníků do vaší země, takže byste měli děkovat, jo? Jen tak. Mezi řečí. Up in the north, Chief Lenita is hosting a grand feast as her clan hall. Bad news, the spy master is still watching us like a shepherd watching sheep. But we aren't sheep, we are wolves. Aye, but for now, let's continue to buy and look fluffy. To je cute. Let's continue to buy and look fluffy. To si představuji, že něco, že by Lenitka řekla. Dobrý den, paní národní umělkyně. Cože? Jaká národní umělkyně? Meldoníku, vítám tě, zdravím tě. Připojíš se k nám? Výborně. Do jakého týmu jsi spadl? Ke žlutým? Ne, k zeleným. OK. I'm fluffy. To je cool hráška, to se mi líbí. Let's continue to look fluffy. To je hezký. Hele, ještě se koukneme, jak vypadá Meldoník. Blonďák. Nice. Laernas je dejdem. Jo, takže on má nespecifikované pohlaví, proto vypadá tak na 16. OK. Nice. Tak jo. The chief's aim is to raise stability to 5 or more. Stále vám zůstává vaše agenda. OK, takže tady stále na druhé úrovni vedou Grandees of the South. Ježiš, další se k nám přidal. No, výborně, posílil žlutý tým, takže teď je to vyrovnané, protože Darlian tady není. Marek teďka teda nehraje, ale on se přidá za chviličku, takže máme vyrovnané týmy teďka aktuálně, takže můžete se více snažit. A podíváme se, jak Tomasaurus vypadá. Nice. Jinak tě tady vítám. Tomasaurusy. Takže end season. Depth collection. Meldoníku, budete rozhodovat o různých jako činnostech, které se budou dít v rámci tady těchto eventů, které se tady dějí. Odhlasováváte si, které stavby se postaví.
Jo, přesně tak. Já vás jenom, Tomasorsi a Meldoníku, poprosím, abyste si změnili barvu niku na barvu svého týmu. To znamená, že Tomasors na žlutou, ten je žlutý, OK, tak ten nemusí. A tebe, Meldoníku, poprosím, jestli můžeš na zeleno. Aby jsme to měli hezky rozdělené podle týmu, kdo jste věkem. Aby se nám to nepletlo. A samozřejmě je tak žádoucí, abyste spolu komunikovali v chatu, případně roleplayovali, jak říká Bětka. Vaši rivalitu v rámci těch 3 království, nebo království, prostě částí království. Uvidíš. Buď tě to bude bavit, nebo nebude, ale my se tady u toho bavíme moc, protože je to fakt sranda. Už to hrajeme podruhé a zatím nás to baví. Nice, Nerekone zpátky. Nerekone, máš Gega v týmu. A Meldoníku, moc děkuju za follow, vítej mezi kočťáky. Vítám tě tady. Puš, ovce modrá. Nice. Tohle je super, to mě baví. Takže Debt Collection. Ahoj Vespolek, jde si sem pro trochu pozitivity. Ahoj Pety, jak to, co se stalo? Co se stalo, Pety? Tak doufám, že ti dodáme dostatek pozitivity. Teďka se tady celkem bavíme, tak snad tě to trošku nabudí. Já jsem jinak dneska taky měla blbý den, takže doufám, že se zlepšíš. Odešel mi telefon, který mám 3 měsíce? Ježiš, no tak to chápu, že naštve. A vemou ti nějakou reklamaci nebo něco? Ahoj Nitrame, zdravím tě. Jen jako jedné mi šéfova už posunula 2krát, ze středy na dnes a dneška na pátek. Jsem zvědavá, do zítra to fakt budu mít. Ale jako chápu, že pokud nemáš náhradní, tak je to celkem opruz, no, reklamace, protože tam to trvá třeba 14 dní klidně, že jo? To je na prd. Hele, Pety, tak snad se ti tady trošku zlepší nálada. Pokud chcete, Pety a Nitrame se přidat, můžete taky na hraní. A kam dal ti adresu, ať si můžete aspoň psát. OK, Marvine, dobře, tak jo. Občas se dá poprosit o náhradní telefon, jestli to je slušná firma, občas vyjdou vstříc. Jo, to je pravda, to je pravda, můžeš to zkusit, Pety, jestli by ti třeba nedali náhradní, nebo ti to okamžitě nevyměnili. Ale je zase takový jako blbý, že pokud si tam měl nějaký data, že si o ně přišel, no. Což předpokládám, že si asi měl, protože jakože kdo v dnešní době nemá nějaký data v telefonu. To mi připomíná, že už bych se měla konečně vyházet těch asi 8000 fotek, co tam mám za ty 3 roky, co ten telefon mám. Jak jsem se přestěhovala, nemám tu k tomu nic, takže minimálně do víkendu neudělám nic, to jedu domů, tak si půjčím nějaký tlačítkový a vyzvednu krabičky, abych vůbec mohla reklamaci podat. Wow! No, to asi ne, já jen potřebuji zamyslet mysl, mamina mi dopracovala můjmu krsnému otcovi zemřel otec a to jsme mu byli aj pozvaný na 80 lajcov. Nitrame, tak to mě mrzí. To mě mrzí, tak snad tady přijdeš na trošku jiné myšlenky. Reklamu můžeš bez kryt. Jo, to je pravda, Pety, ale zase potřebuješ nějakou tu fakturu, no, nebo... No, ano, přesně, fakturu. Tak jo, jdeme dál. Výpis účtu, někde jim to nestačí, ne, Rakone, někde... Já jsem to tenkrát taky zkoušela u něčeho, že jsem neměla fakturu u sebe. A nevzali mi výpis účtu. Zákona stačí, on tě zkusí ojebat. Jasně, ale víš co, ne každý se tím řídí. Oni mají pevnost to dohledat, když máš potvrzení o platbě. A jo, tak to, OK. No můžeš to zkusit, Pety, uvidíš. Třeba ti to fakt projde, tak jak píšou kluci.
Pokud si to kupoval přes Alzu, tak to mají v systému. To ano, přes Alzu tam je fajn, že tam to můžou vyhledat. Ale půjčil jsem si v servisu náhradní do pondělka, pak to pořížím, teď mě čeká za 30 minut dračák a pak se mi to nechtělo rušit. Jasně, chápu, Pety. Jestli ti půjčili, tak to je dobrý. Ano, Marvínku, jsou tady drops. Protože ona se dá hrát i jako multiplayer. Nemusí se hrát přes Twitch. A stojí asi 5 euro, není drahá. A hlavně, když máš koupenou, tak si můžeš i sám navolit, jak ty tvoje postavičky budou vypadat. Jasně, tak jdeme, už čeká hranice, přesně tak. The council session has ended for the day, so you are quite surprised when Grandi Tomar soars. Korn sends you in a back passage of your castle just before dusk. Greetings, your majesty. Apologize for surprising you like this, but I have an urgent matter that I thought you want to hear in private before I go to the council. Your husband, the king consort, how can I put this? He owes me a lot of money. Gambling debts mainly. He borrowed quite a lot from me to recover some lost funds, but now it's time to collect and he has been avoiding me. Okay. I can't help you with this. That's unfortunate, Your Highness. Still, I thank you for your time. Tak za ruky na 3 ruky tam bych měl být v pohodě. He's curious away into darkness of your corridors. During council's next session, Grandi Tomarsos levels the same accusations against Quintus, only this time in public. At this stage, you are powerless to step in. Council will determine Quintus' fate. To je v pohodě. Tak. Tak můžete hlasovat, no. Jakože takhle, ono kdybyste nehlasovali, tak hlasuju já, takže... Takže tak. Nebo myslím, že by to vybralo náhodně. Což by stejně byla jediná možnost, takže... A fitting compromise, some would say, but the patricians are unhappy about covering for the king consort. Vždyť je to jejich syn! Quintus awkwardly avoids your gaze as Grandi Tomaser starts to count out his coin. Tak, Solar Discovery. Co pak Marvin objevil? Tak to asi nebyl Marvin. Your Holiness, while scouting the north for a prime eclipse viewing spot, my servants discovered a portal! A kam? Is a shimmering shadow hanging in the air about the size of a door. We threw a rock in and it returned as a slab of polished obsidian. Wow! Ty ne, Marvine, jenom zelení. Jenom zelení přišli o peníze, vy ne? Ty jsi o peníze nepřišel. Však Bětko, vy jste o nic nepřišli. Tohle se týkalo jenom zelených.
o vás vůbec nešlo, šlo jenom o zelené. Vám to nic nesnížilo, ani nepřidalo. How exciting! Naturally, I sent one of my servants through next. They saw a red wasteland beneath a sky whose color defied description. I recall a tale from my childhood of such a land, where fairy beings gave waste riches to those brave enough to visit. Riches, you say? This portal is on my land, so I have the rights to any riches it may contain. But I discovered it, well, my servants did. Great treasure lies beyond, I'm sure of it. Tak, tady budete mít možnost získat penízky. Severan však neví ani, jak tím projít, ještě uráží bytosti z rudé země, opilej. To je hromomast, jsem vždy připraven. To je pravda, ono je to modré. Kdo zvolí Ačko, dostane 500. Tak se zvědavá, jak tohle dopadne. Ještě máte stále možnost volit, kdo jste ještě nehlasovali. Ještě stále nám tam chybí nějaké hlasy, já to vidím. Dopak nám tam chybí. OK. Tak doufám, že si teď modří budete pamatovat, že jsem vám chtěla pomoct. The grandees are delighted and start making preparations immediately. The kingdom awaits to hear what riches or horrors are within. Meanwhile, complaints from the chiefs grow as the eclipse draws nearer. Hele, na mě to nesvádějte, já jsem vám chtěla pomoct. To, že ostatní hlasovali pro něco jiného, bohužel není moje chyba, takže se musíte komunikovat taky mezi sebou, jo, takže... The Royal Navy has stopped a ship in the harbor of Talassus, Your Majesty. It's a merchant vessel from Dania, and the crew have come down with some kind of plague. The captain refuses to go home, saying this crew need food and medical attention before offloading any cargo. That ship is carrying fine silks and rare dyes worth thousands. I don't care what happened to the crew, we need to secure those goods. Tell me more about this plague. The infected have high fevers, oozing pustules, uncontrollable vomiting. Sounds like creeping scourge, which plumped off half the kingdom a few centuries ago. Let's call a vote. Já bych dala toto, ale samozřejmě je to na vás. Jestli chcete, aby polovina země vymřela na nemoc, tak... Lidi mi prostě nepřejí portál. To by mě zajímalo, jak se ten portál teď bude starat, žlutej patolí zal, když je to na úplně opačné straně ostrova. OK, tohle bude zajímavé.
To se mi stalo poprvé, že máme hlasy v každé možnosti. OK, dávám continue. Your warships fire their ballistae and the merchant vessel smashing enormous holes in its hull. It sinks into depths without a trace. OK. Každý ať volí, jak uzná za vhodné, ale říkám, musíte komunikovat mezi sebou taky. End season. Tak, teďka máme aukci. Tady to určitě chce vaši domluvu, protože jenom 2 nejvíce fundované budovy se postaví. Tady vidíte ty efekty jednotlivých budov, takže volte s rozvahou. A píšete vykřičník FUND, kterou chcete možnost a kolik chcete dát peněz. Takže domluvte se a já za chviličku startnu aukci. Máte 2 minutky, protože já si skočím na záchod a zatím se domluvte. Hnedka jsem tady. Nechávám to takhle otevřený, nebudu dávat berbe. Jenom se mutnu. Hned jsem tady. Tak jsem zpátky. A spouštím aukci. Takže 3, 2, 1. Teď můžete psát fund, možnost a peníze. Vyhrávají 2 stavby, které budou mít nejvíce peněz, takže let's go! Laerna se toho nebojí. A ještě připomínám, že ta stavba, která to nevyhraje, tak peníze se hráčům vrátí. Máte ještě 15 vteřin na to vyfundovat vaše budovy, které vám mohou pomoci v postupu vaší agendy. Takže snažte se. Teď se nám to tady střídá, jak ponožky. A time's up. A co nám vyhrálo? Takže vyhrála katedrála a vyhrál prison. Takže snížená stabilita a zvýšená víra. OK. About your air. OK. A ještě máme undercutting. Ne, OK. Ahoj ti z Polska. Ahoj. Sirči Svon. Ahoj i tobě. Ahoj z Česka. Ano, já vím. Vítám tě tady. Preferuješ angličtinu nebo rozumíš česky? Zvládnem tady i angličtinu. Ne pořád, ale
Částečně určitě. Příště půjdem all in. Dobře, někdy musíme věznit, než ji upálíme jako kacířku. Wow, OK. Česky, polsky. OK, dobře. Tak jo, tak v tom případě se nemusím snažit anglicky. About your heir. Nevím, čeho se bojíš, musíš jak my. Your marriage to Quintus is not what you hoped. He seldom sleeps in your bed and over breakfast you exchange only a few frosty words before he departs to meet some friends for a card game. The last thing on your mind is procuring an heir, but the needs of the kingdom must prevail. Congratulations are in order. The royal wedding was a magnificent affair. Felt more like a life sentence than a wedding. Oh, don't be so dramatic! You've done well so far, but something's still missing. An heir. No jo, vy jste jí podstrčili gay manžela, vy jste chytrý. Wow, OK. To jsou takové těžké obvinění tady, silné. Haha, dobře i tak, měla brát Haralda. You need someone young whose loyalty is assured. A child of your own would do the trick even if they're a bastard or the youngest of your many cousins. My husband and I will have a child together. Zkouším to po třetí, snad se to povede. Sirčicvon, moc děkuji za follow, vítej do kočičí rodinky. The traditional method. No one will object to that. I'll arrange for you to take a month off from ruling so you can get down to business. Můj sen by byl plodný, já jsem ti to říkala. No to nevíš. Třeba by byl zase stydlivý a v životě už bych ho neviděla, než na té svatbě. How do you expect me to take this seriously, you crack-brained simpleton? Wow, ona tady na to bere tvrdý kalibr na Marvina. Shut your dove mouth and give me what I'm owed, you honorless dog. A tady se nám to vyostřuje. Stejně to král dělá, že nespáže toho, ty máš smůlu. Wow, OK, nerako ne. Ona si podám. A tady se nám to vyostřuje velmi. Calm down, both of you. This pimple-headed luckwit expects me to pay him a huge quantity of gold just because his great-great-grandfather beat my great-great-grandfather in a food race. A debt owed is a debt owed, is it not? Your Majesty, I only recently discovered this debt while combining through my ancestor's journal. Honor states that Lord Patrician Onas is liable for his ancestor's debt. By sea and the storm, this is ludicrous. I demand we put this to a vote. Okay. Čest. Prázdný termín. Královna Kájinka si neumí vybrat. Já mám prostě nějakou smůlu, no. Tak to ale bylo, hele, Lenitko, ale i v reálném životě, vidíš to, jo. To mám asi po mamce. Protože nechceš moje syny. Bětko, ale já jsem na tvoje syny už moc stará. Když ještě žádné nemáš. Best chick stream I've ever been to? Oh, that's nice from you. Thank you. I hope I don't disappoint you. Ví, jaký jen číslo? Jak kdy, Lenitko, jak kdy?
Debs below this council is full of idiots. Fine, take your money. Ve středověku se to tak nebralo. Jo, to je pravda, Nerakone, ale... Teď už se to řeší. Undercutting. No, někdy věk není ani číslo, když dotyčný ještě neexistuje. To je pravda. I wanted to speak to you today about a delicate matter, your most august majesty. It concerns the gold trade. You might have to explain a bit further. Is this really all that important? You might have to explain a bit further. Well, the chiefs have a lot of the stuff on their hands. It's pretty much the only thing that's worth something up in that tundra of theirs. Proč mám pocit, že zelení a modří teď jdou si po krku hrozně? A žlutí v tom nemají vůbec žádný interes. A to je úplně hrozný. Jak si jdou po krku. Whereas the grandees, of course, have a great need for it. All those gilded trimmings and ornamental swords and such. Traditionally, patricians have facilitated this trade, making sure that a fair deal was reached on both sides. Yet now the grandees buy from the chiefs directly. Ano, severžené by se měli podělit se zbytkem království o své náhodou nabité nerostné bohatství, co drancují. My taháme za nitky. Tajné. O nic se dělit nebudeme, ale Lenitko, sharing is caring přece. They are cutting us out of the deal. You can't let them get away with it. Sounds like clever business to me. You Serene Highness, please just call a council vote, will you? Just pay you to forget about this. Ne. Very well then. Záleží na situaci. Zrovna Meldoník, ten je úplně mimo celou dobu. Ale však on za to nemůže, Marvine, když to hraje poprvé. My eternal thanks, your august majesty. Majesty! Tak. Ještě ne, Lernasi, ještě ne. Tribe of Sun God. Meridian. Pohodě, Nitrame, úplně v klidu. Však to nevadí, že lurkuješ. Každému vyhovuje jiný typ sledování, takže... Všichni, kdo zvolí C, dostanou peníze, pokud ta volba vyhraje. No a konec byli i kolegovia v práci, super. Takže říkáš, že v práci dobrý, Nitrame? Danda legenda. Jestli chceš volit, tak se musíš se přidat pomocí vykřičník join. Protože kořecí stehno s bramborami a cibulkou dneska. What? What? To je divná lichotka. Ale děkuju. Asi. Kam tě to hodilo? OK, jsi zelený, takže... Jasně, byla i doberačky, a i taky náš specifický černý humor, jako bylo super. Tak aspoň, že tak, Nitrame. Jinak čau, vítám tě tady, Dando Legendo. I mean, kořecí stehno s bramborami, jako ano, ale je to zvláštní lichotka.
Protože je tam už několik minut 0 sek remaining, protože už skončil odpočet, ale vy ještě stále můžete volit, protože jsem ještě nedala continue, takže kdo jste ještě nevolili, tak vykřičník vote a vyberte si. S rýží lepší. Jak kdy, Bětko? To lichotka, jak se patří, ok, dobře. Budu to tak teda brát, Dando. Evil, to nechceš, dokud tam nebude to, co chceš, to známe. No hele, teďka aktuálně, když dám continue, tak budu vybírat mezi Bčkem a Dčkem já, takže... Jestli to chcete ještě nějakým způsobem ovlivnit, tak ještě hlasujte. Tak si to musíš, Dando, uvařit sám z rýží, teď to není tak těžké. Musíš dát vote, vykřičník vote a jakou volbu chceš. A ještě si, Dando, prosím tě, změň barvu na zelenou. Jakože v Twitch chatu. OK, interesting. Dobře, no, tak jo. Tak teď budu vybírat já. Ahoj, pane Pařbo. Vítám tě. Pana Pařbo to taky hodilo do zelené. Wow, OK. Tak ty to zase nadržuje zelené frakci. Pane Pařbo, prosím, změň si nick na zeleno. Zelenou jsem ještě nehrál, no vidíš, tak se ti poštěstilo. Tady někdo brečel, že chce čerpat zdroje modrých, ale jak je řeč o zelených, tak je vždy v pořádku. Dando, prosím tě, tam jak máš dole u chatu identita na chatu, tak tam si klikni a zvol si barvu. Jinak už zase nový svět, jo, je to tak, pane Pařbo, protože jsme začínali v počtu 6 lidí a teď už je vás tady 15, takže, nebo 14, Darlian tady není a Marek se ještě taky nepřidal teda, ale... Chtěli byste, jo? Penízku by se vám zachtělo. Teď už nemůžete, teď volím já. Ok, Bětko. Já dávám D teda. Moji volbu jste nevybrali, abyste dostali peníze, takže bohužel vám je seberu. In a controversial move, the council bans gold completely. Everyone loses out and no one is happy. Okay. My God, co? Blbý, co? Tak jo, end season. Deep in the south, a group of grandees watch silently as a blindfolded grandee Nerakon tries to stop a portrait of Queen Kainka with a wooden stake. Ale autorita ti jde nahoru. No, jenže já jsem si zase zvolila jiný styl, že jo? Já jsem si vybrala farming tentokrát, ne autoritu. Nechá mě hlasovat a ještě mi sebere 300. Tuhle královnu teda podporovat rozhodně nebudu. Pane Pařbo, já jsem si vzala Teova syna, takže vy mi musíte být neskonale vděční. We did this at my granddaughter's birthday with a drawing of a pig. Finally, Grandee Nerakon hits his mark and a cheer erupts in the secluded villa. Friends, honored guests, people of the faith, the Nine God has spoken. Now begins the final stage of our plan, excommunication.
Only one question remains. For which sin will the archbishop excommunicate the queen? Tak teď se musíte vybrat. Ahoj Jelítko, zdravím tě. To mě nezajímá, jej taky chtěl upálit, když jsem byl její tchán. Jo, jenom pro žlutý, přesně tak. Ještě nám nevolil Tomasors. Taková šikana tady, ale ne. Tak, continue. Kdo je u modrých? Marvin, Marek, Bětka, Lenitka a ty. Tak, teď máte jelítka ve svých řadách, modří, takže žádné tady výmluvy, že je vás málo. Žlutí jsou tady teďka aktivní aktuálně 4 a vyhrávají, takže... It shall be done. We must now ensure that queen is seen as a tyrant. Počkej, já se podívám, jak vypadá želítko. Zase liška, ale fešák. For the final stage of the scheme, the grandee must raise authority to at least 9. OK. Ještě se musíte chvilku snažit, Nerakone. Tak, kdo pak má hodně peněz? Potřebuji snížit defiance. Jo, pane Pařbo, proběhlo. Asi ne, nechám to takhle. End season. An unpaid debt? Už zase? Do you recall Grandee Nerakon? You offered him a loan to help him get back on her feet. Her? His, ne? Not long ago. Regrettably, he made some bad investments and almost went bankrupt once again. Something about a new invention, some type of hybrid cutlery, or so I hear. Hned si člověk připadá líp, když vidí, že jeho 5 euro nepřišlo v ní več. Jako, že za těch 5 euro je to fakt super hra, baví mě. Regardless, what shall we do about the debt? Order other grandees to cover his debt. Let him off the hook. Word spreads of your generosity towards those who owe you debts. Unfortunately, it's accompanied by whispers of weakness and cowardice. Já nechci zvyšovat autoritu, Marvine. Nechci, aby se posunul jejich ským. Já jsem ji potřebovala snížit. Oni musí mít víc jak 9 a když mám 7, tak je to blíž než 6. Ne, nic takového. Grandee Nerakon is eternally grateful, of course, and promises he will have something for you soon. Tak doufám, že jo. Když je všichni popravíme, bude to stejný výsledek. A missing noble.
In the capital, the solar eclipse does little except make the day a little grey, but the north is a different story. Your Majesty, the moment the sun went dark, Grandi Tomasaurus entered the shadow portal and vanished. I'm not sure what he expected would happen, but I warned the council of his ineptitude. Jsem četl dýmku. OK. Send a lab and to rescue him. OK, tak tady dáváme veto. Send in the southern troops. Wait and see if he comes back on his own. OK. Tak jo, můžete hlasovat. Ten soundtrack je super. Kaya Jam, Kaya Jam, Kaya Jam, Kaya Jam. Southern Troops. Southern Troops jsou vojáci od zelených. Jo, od žlutých, ano, pardon. Jo, od žlutých, ano. Pardon, omlouvám se. Od žlutých. Naše bych na smrt neposílal, okej. The portal shimmers dormant in the air for 3 days before closing without ceremony. Military challenge failed. Bohužel. The soldiers and Grandi Tomasaurus are never seen again. To je smůla. Grandi Tomasaurus has died. Tomasaurus II has joined the council. Okay. The soldiers and Grandi Tomasaurus are never seen again. F. Přesně tak, F. A curious curse. A giant glass globe filled to the brim with murky water is wheeled before the council. The fishbowl contains noble patrician Dan da Legenda suspended in liquid. They poke their head above the surface. Your esteemed highness, gulp, gulp. A most infuriating circumstance has befallen me. Gulp, gulp. Good grief, what happened to you? I have been cursed by a sea wizard. He inflicted me with these gills, so I can't leave the water for more than a couple gulping minutes. What did you do to anger this wizard? I happen to own a tannery that is polluting some picturesque beach he likes. How was I supposed to gulping? No, I demand you arrest the maniac and force him to remove these gills. Už tak vypadá jak žabák. OK. A send a diplomat politely ask the wizard to reverse the curse, close down all Persian tannery. Send the wizard a ham pro fine cheeses and a bottle of wine. Měla si slít Haralda. Dostanete penízky, když budete hlasovat pro Bčko. Ahoj mrakomore, vítám tě, zdravím tě, jak se daří? Jak se to máte? Hele, teď už dobře. Dnešek byl blbý den a tenhle stream mi značně zlepšil náladu, takže fajn, co ty?
Ach jo, jaký kouzelník, no prostě nějaký sea wizard. My goals! Money! Money, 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 money. No krom toho, že se mnou kvůli nevím čemu přestal mluvit kamarádka, tak dobrý. Ale ne. A nechci ti říct kvůli čemu, jo. Tak jo. Ještě někdo bude hlasovat? Ještě to nechám pár vteřin. Ani ne. Tak to je ale divný, ne? A jakože... To je zvláštní. Tak jo. Continue. Send a diplomat to politely ask the wizard to reverse the curse. Tak. Soon enough, the sea wizard appears before the council as he walks in. Seawater sloshes at his feet, welling up from the ground itself. Na kolika musíme mít tu stabilitu? At least 5. Já jdu, tady se všichni, co nejsou modří, zbláznili. Ale ne, Marvine, nikam nechoď. What do you want from me? Takový Hagrid trošku. Takový mořský Hagrid. Takový jako pěkný Hagrid. Mořský Hagrid. Scrampton se jmenuje. Když on nechce jít domů z práce, tak může hrát na mobilu. Však to může volit i na mobilu. We need you to reverse the curse afflicting noble patrician Danda Legenda. And why would I do a thing like that? Their tenor is ruining my favorite beach. I don't curse for nothing. I'll pay you 1,000 gold. I'll order them to shut down the stupid tannery. You know what, noble person can stay a fish person for all I care. Nope. I'll order them to shut down the stupid tannery. Hagrid, kdyby byl druid. Přesně tak, Zendo. To dělám já. No, je to pěkně na pytel, vidím houby. Udělej z něj rybu. Ne, zavřeme tu tannery. The wizard's flesh bulks and ripples and turns suddenly to water, splashing down in a corridor. He's left you with quite a clean-up job. After you soldiers close down the tannery and destroy it was, the nearby beach returns to its former beauty and noble patrician recovers from the curse. Sure, a few hundred jobs are lost, but it's a small price to pay. Noble patrician Danda Legenda appears in the council hall a few days later, back to their old cell, though they have a case of the hiccups that persist for several months. O čem je vlastně tato hra? Hele, mrakomore, snažíte se mě zasadit z trůnu jakožto královnu pomocí voleb, které děláte v chatu. Pokud se chceš přidat, tak výkřičník join, he, she nebo they. A můžeš se pokoušet s ostatními. Tak jo, to byla další season. Taková hra o trůny bez draků a incestu. Okay, and this gets jedna extra vote. Stability if more than 50 nobles vote for any one option. Ne, to by nahrávalo hrozně. Takhle. Přesně tak, můžeš hlasovat podle ostatních v týmu, mrakomore. Ty vždycky hraješ za ten jeden tým, takže můžeš hlasovat podle toho, jak hlasují ostatní z tvého týmu. Nejlepší hlasovat jako tvůj tým, ať jde spolu k svému cíli.
Teďka aktuálně ještě nemůžete rozjet žádnou rebellion, protože ještě není 9 defiance. Musíš napsat join, he, she, anebo they. Indeed. Ne. Aha, tak tady je 7, ale předtím to bylo 9. No, mám nízkou stabilitu spíš. Mrakomora to hodilo k modrým. Wow, tahle hra hrozně nadržuje modrým, vidíte to? Jsi přidaný ve hře, Mrakomore, jsi tady. Vidím tě tady. Ale nikdo vás neignoruje. The Wandering Bard, okay. Your Majesty, a traveling bard, she says she has come to compose a song for you. Not just any bard, your highness is the best in all the land. Sally Six Fingers, they call me. Oh, to je pěkná. To je cute. I have no time for this. A song you say about me? Why, of course. In fact, I have the tune and verse all but ready. I have saved my best work for you, my queen. All I require is a subject. What should I tell the masses of you? What would you like to inspire? Teach them to love me. I will do so, your highness. Absolutely. Give me but a few weeks and everyone within the Crowlands will know of your benevolence. Pray, I need to buy only a small payment of 500 gold for the time. Discount rate for one as esteemed as yourself. But you don't be silly, I'm the queen. I see I cannot work for free, your highness, as much as it pains me to say so. Very well, thank you for your time. The bard nods her head curtly. City in flames. Your August Majesty, there's been a terrible fire in the city of Sally's Angkor. Where once there were buildings, there is now a field of smoldering ash. Dozens of citizens have died. What caused this fire? This is awkward, your serene highness, but the townsfolk were burning an effigy in your likeness. It tipped over and the rest is history. Well, I'm sorry to hear that your city gone up in flames. I was hoping the council might unlock some funds from the treasury so we could rebuild. Vole, tak oni se bouří, podpálí zde město, ještě to budem platit, ne? OK.
Jo, Mrakomore, ještě si prosím tě změň barvu jména na modrou a musíš dát vote A nebo D. Podle asi teda tvého týmu. D. C nemůžeš, Gego, to je vyvetované. Takže A nebo D. A tě mohla zachránit rebel, jestli se nepletu, tak by nás to bylo popřes snížený defiance. Mohlo, no. To jsem poslední, ale všimla jsem si, že jsou 4. Jo, ok, v pohodě. Ano, přesně tak, Mrakomore. The offending effigy burners are listed and beheaded amid the ashes of Sally's Angkor. Authority is now imperious. No one dares burn effigies in the coast anymore, but behind closed doors, the patricians who bear the cost of rebuilding elevated the effigy burners to martyrs and blamed the queen for the fire. Depths below, maybe instead of effigies, we should try burning the real thing. Contested wreck. An opportunity, your August Majesty, a Kirt ship sank last week just off our coast. I request permission to salvage the wreckage. Kirt vessels are always full of valuable things. Wait. It might be off your coast, but it's in our waters by the ninth. In fact, it's closer to our city of Sarenza than any of yours. But you seeded those waters years ago in exchange for a chest of silver. You were having money problems, your August Majesty. Esteemed council, don't let this liar fool you. Oh. Jako trochu jsme tím pomohli žlutým, no. Tak to jsem zvědavá, jak tohle dopadne. To jsem zvědavá. Tohle bude zajímavé. Já bych to teď už mohla ukončit, ale já jsem hodná, takže já ještě nechám modré, ať volí. Dčkem pomůžete žlutým, ano. Pokud se to uspěje, což 70% je celkem dost, no. Modří určitě podpoří návrh pánů z pobřeží, přece nebudou pomáhat těm žlutým fantíkům. Ahoj, Elektroné! Vítám tě, zdravím tě. Za A jsou peníze. To tady není napsané. Ne, za A nejsou peníze, já jsem tam jenom přidala, že to bude ohlas navíc. Takže vyhraje Ačko teďka aktuálně, protože tam je 5 hlasů. Já jsem tam nedávala ten golden choice, dávala jsem tam, že... Jo, takhle, no, ok.
Pro vás možná. Nejde, ale je tam na to volba, kterou já jsem si mohla vzít, ale vybrala jsem si místo toho něco jiného. Mohla jsem vás nechat hlasovat znova, kdybych to vybrala. Doufám, že je toho ta loď s nemocí, co jsme potopili. OK, tak já dám continue, takže vyhrává Ačko. A uvidíme, co z toho vzejde. What? But it's in all waters. Move over. The council's word is final, isn't it? The operation goes ahead and yields a great bounty for the patricians. Spices from Atesh, Salish pearls and strange music box that sends everyone to sleep. Ano, přesně tak, mrakomore. Tak, to máme další season hotovou. Jo, OK. Rebellion report. Cannot start a rebellion, jasně. Vidíte? 8 or higher. Tak je to divné. No, jsme na tom víně. Vy se snažím obsadit nějaké to území. Ne, mrakomore, vy se snažíte sesadit mě z trůnu. Možná jo. Ano, jo, máte pravdu. Dává to smysl. Your heir! Your quest for an heir is finally complete. You stand before the council holding a small child in your arms. Nice. Should I die? I ask that my crown be passed down to... The council hall is filled with nervous silence. Ne, to mi... Jo, zvedne mi to stabilitu, nice. Ale jenom trošku. Není to žádný levoboček. Je s mým manželem. My daughter. The assembled nobles break out into polite applause. My designated an heir, you cemented the stability of the kingdom. Není to žádný bastard. Your Majesty, may I be the first to congratulate you on the birth of your daughter? What is her name? Kainka druhá. The gods are good, your greatness. I'm sure little Kainka druhá will grow up to be a chip of the old block. Pane, jsem mu nepřemná nehoda, když se srazí dva kočárky. Ne, nic takovýho. Kde jsem se tam objevil? No, přišel si mi pogratulovat k tomu, že se mi narodila dcera, mrakomore. A náhodou tam bude smečka hladových psů. Vy jste tak nepřejítý. Jo, objeví. Congratulations on finding an heir. Now you just need to fulfill your ambition to win the game. Expect a visit from the spy master soon. Opening strike. Já bych je zakázal, jsou nepřející. Do you smell that, my friend? Sorry, I think I stepped in some... That's freedom! You can smell freedom from the mad tyrant Queen Kainka. At long last we've risen up against her oppression. But if we want to keep our freedom, we must fight for it. I ask you, my fellow patricians, what will be our opening strike against the Queen? We can launch a preemptive strike against the chiefs to cripple their military capabilities. If we suspect the chiefs may join our cause, we can call them to war. They'll be more likely to join us if the Queen's authority is low. We could also call upon the charge to condemn the Queen, or finally you could send off an assassin to nip this in the bud. Aha, budeme pěšit zelené. Ještě jedno dítě, plus. Jde nějaký spratek se záškrtem, koupíme za zlato. Ale Teo, ty svoji vnučku nikdy neuvidíš, protože se spíkl do rebelie, takže smůla!
kdybyste se nezrebelovali, tak bys ji třeba aj viděl. Ale vy jste se zrebelovali, takže smula, nikdy ji neuvidíš. A svého syna taky ne, nechám ho zavřít do vězení. Thank you for meeting with me at such short notice. The sum you offered piqued my interest. You understand why the sum is so high, Yes, you want me to assassinate the queen. It is no trouble, I'm a child of the Viper. If you have the gold and you want the woman dead, she is dead. Get it done. OK, tak jsem zvědavá. Možná nejste, když jsi na snachu poslal vraha. To pan Pařba poslal vraha. Ale odhlasoval si to, ano. As long as the patricians have reached that boiling point, you are confronted in your throne room by noble patrician Laernas, their smile gleaming in the light of the braziers. The patricians of the coast will bring you down. Pretend to the throne, we will rise up and fight for Clementine, the true queen. This is a formal declaration of war. The next time we see each other will be on the battlefield. Jo, viděla jsem. One day I will see your head on a spike. Přesně tak to bude. Noble patrician Lara strides from your throne room without looking back. I don't expect them to move so boldly, Your Majesty. What are your chances against the rebels? Pretty good. The patricians aren't exactly a military powerhouse. I hope they don't pursue any other regions to join their rebellion. That would be disastrous. How did things get this bad? The leader of the rebellion is Lord Patrician Pan Pařba. As reason for the uprising is citing your past transgressions, mainly your ban of the gold trade. It's too late to apologize? It is. Now's the time for swords, not words. So, this is it? Civil war? That's right, Your Majesty. The kingdom is divided. There will be a lot of death and suffering before all this is over. I can't wait. I'll go dig out the trebuchets. Jdeme s královnou, jestli nás povolá, jo? End season. A máme tady aukci. Takže opět platí, že vykřičník, funt, pro kterou možnost hlasujete a kolik peněz dáváte. Můžete se domluvit, já si opět zajdu na záchod. Takže se domluvte a já jsem hnedka tady. Tak, doufám, že jste domluvení a dávám start
aukci Mrakomory. Teďka to bude vypadat jinak, ten příkaz. Sleduj, jak píší tvoji spoluhráči do chatu a podle toho si řiď. Takže 3, 2, 1, můžete. Připomínám znovu, že vyhrávají 2 nejvíce fundované budovy. Máte dost času, takže můžete se vzájemně přebíjet. Mám pocit toho, že ona tady možná už není. Už jsem králem, nejste je, Darliane. OK. Takže vyhrála Library, což mi zvýšilo stabilitu, a Monument, který mi zvýšil autoritu. Nice, tak děkuji. Tyhle ty bonusy dostávám já. Tyhle ty bonusy jsem dostala já, takže žlutí a modří mi teď aktuálně pomohli. Hello, it's been playing today. I thought the vote was decided Friday. Maneska, it was, but I want to play Oxygen Not Included, but they voted for playing King of the Throne. So we are playing today. You can join. We have still free 30 minutes, so you can play if you want. Změna je pro královnu, zbytek je pro barvu, kterým je budova podbarvená. Přesně tak, jak píše Marvin. Nice, Vaneska. Welcome in the game, and you are in the green. Já to nechápu, proč to nepřidávají k žlutým. And Vaneska, please change your color of your nick on Twitch to a green color, so we can know you are in a green team. Currently you are in the rebelling team, so you are going revolt against me. And on Friday we will be playing Oxygen Not Included, because a lot of people told me they cannot play on Friday, so maybe it will be voting again on Friday, so maybe we will playing on Friday also, so we can see. End season. Tak jo, co tady máme dál? A great battle. Vast armies darken the landscape like the shadows of clouds. Flags are flying, drums are pounding in rhythm with the marching of boots. The kingdom is gripped with civil war. To máme v týmu autistů. Jak má Sverus za silný, že se v tobě smeč se s ním? At least that's what you imagine. Most of your time is spent in the safety of your palace, poring over a giant map with your marshal. Nope, actually, yellows are now the winning team, but you are rebelling, so you can win.
Your Majesty, the army of the coast is advancing on the capital, led by that treacherous Scar Lord Patrician van Barba. I've received word from the commander of our loyalist forces in the north. If they march now, they'll intercept the patricians in a matter of days. Alternatively, they could join forces with the army of the south. It's risky, but together they'll have a higher chance of defeating the accursed patricians. What are your orders, Your Majesty? The chiefs and the grandees should join forces. Very well, Your Majesty. I'll relay your orders to Chief Ostravské Lito, the commander in the field. Hopefully they do as they are told. God knows treachery can thrive on a battlefield. We have our orders, but should we follow them? Takže teď hlasují modří. Pouze modří. Ne, vy ne, Darlia, ne, zelení se bouří. Continue. Nice. The whole city holds in breath. You stew in your palace, waiting for your marshal's return. Finally, she arrives at the throne room looking perfectly composed. Your Majesty, as you ordered, the chiefs have turned their army around to link up with grandees. We can only hope this was the right decision. Have some confidence, Your Majesty. Too late for dubs now. It all came down to the next battle, Your Majesty. The fate of the kingdom hangs in the balance. And my fate too. That's true, never fear, Your Majesty. If we do lose this, there are worse fates than a sweet head chopping. Over the next few weeks, it becomes clear that the Northern Army's retreat has given the patricians free rein to pillage and plunder the north. The rampaging coastal troops descend on farms like locusts, taking everything to feed thousands of hungry soldiers. But while the north suffers, the northern forces successfully link up with the grandees. Now the joint army of the chiefs and the grandees rush to meet the patricians in open warfare, and the winner will either endure reign or preserve it. Okay. Sickness spreads. Yellow is weak, green has started the rebellion, clear win. Yellow has already 3 points. Your Majesty, a terrible sickness is spreading among my troops in the south. What can we do about it? If we let the disease run its course, we'll have lost a lot of soldiers we can't afford to lose. But I'm not sure how much we can do. Perhaps the council can see a way forward. Some medical doctors require the university herbicide to cure the southern troops with magic, quarantine the disease, and order the healthy to leave them behind. Do nothing to stop the spreading of the sickness. Star vote. Tak teďka zase volíte všichni.
Pak jde do práce. OK. Standy, ahoj, vítám tě. Děkuji moc za tvých 9 měsíců. Čauko, i tobě, jak se máš? Já nevím, proč vám to zelení nefunguje, to volení. Zkuste to ještě jednou. Jasně, oni nemůžou volit. Jasně. Chápu. Ano. Ty nemůžeš standard, protože jsi se ještě nepřipojil, ale můžeš dát join. Join he, she nebo they a pak můžeš volit. Pokud nebudeš v zeleném týmu, samozřejmě. Jinak tě tady vítám, jak se daří. A prosím všechny, abyste Standajovi poslali do chatu nějaký srdíčka a hypy za jeho 9měsíční resap. Tak schválně, do kterého tě to hodilo týmu? Do žlutých! Nice, konečně posila pro žluté. Tak teďka můžeš volit, protože nejsi v rebelujícím týmu. A jestli tě můžu poprosit ještě, jestli si Standaj změníš barvu niku na žlutou, dočasně, dokud budeš s námi hrát, tak si to zase můžeš hodit jakou chceš. Hele, je to King of the Castle, stojí 5 euro na Steamu a je to neskutečná sranda. Hrajeme to teďka podruhé a myslím si, že je to fakt sranda. Snažíte se mě sesadit z trůnu. Teďka můžeš použít to vote a volbu. Jinak si ve žlutém týmu, takže žlutý nick. Teďka jsem se aktuálně ale teda spojila s modrými a žlutými proti zeleným, kteří se zvolili cestu rebelie, takže continue. Modří vás bohužel přehlasovali, takže uvidíme, co na to čaroděj. Je ten pátý žlutý? Teďka Standaj. Tomasors, ale on tady asi není, už asi odešel. A few days later, the wizard Pestia arrives at your court. She is clad in following black silk, wearing a mask in the shape of the rodent's face. Explain the problem. Likely black fever, likely carried by body lice. Make sure all your troops are thoroughly bathed and scrubbed with soap. Now hand over my money and I'll be on my way. Oof. Okay, here you go. You follow Pestia's advice and order your soldiers to take a mass bath within a few days, okay? Something's wrong. It's an afternoon like any other. You are sitting atop your throne, listening to the petitions of the common folk. A merchant is droning on about the number of beggars in the capital's main square. Suddenly, you spot a flash of movement out of the corner of your eye. What's that? A hooded man steps forward from the crowd, unsheathing a level-looking blade from his belt. The merchant's droning stutters to a halt. Guards! Guards! Your honor guard rush forward, silent other than the sound of their blades being drawn. The assassin flinging the blade at you moments before one of the southern battlements crashes into him. Dive. Fortunately, the assassin's aim was thrown off by your honor guard. The blade sinks into the throne's backrest an inch from where your head had been. Nepovedlo se jim to! Your honor guard and the assassin engage. Somehow the lone killer downed several of them in an instant. Though they received only superficial cuts, they are already convulsing with foam dribbling from their lips.
Eventually the assassin is cut down, but not before your southern battlelands have been utterly decimated. The few survivors die with an hours also foaming. Guard, začíme do Remčen! Vidíte, ještě výsostí, jak je naše čestná stráž důležitá. Zatracený jeptišky! Dobré jeptišky to jsou! Your Majesty, are you alright? Amazingly yes, not a scratch on me. I think I'm going to throw up. Nah. Amazingly yes, not a scratch on me. You have incredible luck. It's a good thing your under guard were loyal. I dread to think what would have happened if they sympathized with the rebels. She pulls out the knife that had been embedded in your throne. I suspect it was coated in the venom of the scorpion cat. What? The slightest scratch and you have died in indescribable agony. I need some time to process this. Who was the assassin? One of those children of the Viper, the most feared assassins in the kingdom. No doubt hired by your enemies in the coast. They use magic and tricky poisons in combat. A single Viper's child can slaughter even the kingdom's finest warriors. We'll have to be more vigilant from now on. I need some time to process this. Of course. The patricians will stop at nothing, even further to bring you down. Thank the Ninth for your underguard. May they rest in peace. Things could have gone very differently. Mother killer, what you don't do yourself, you don't have. End season. Nemůžu. OK, no, tak nemůžu. Jak to, že nemůžu? Proč nemůžu? A tak co mám udělat? A teď to jde, hele? Tak já nevím. To je divné. An alchemical discovery. Tak to se zvědavá, co to bude. In the gardens of the royal palace, your marshal rushes up to you in excitement. Grandi Standai follows her, dragging a large trunk behind him. Your Majesty, Standai here has developed something for the war effort. You have to see it. No, tak Standai. Takový blonďáček. Ukaž, co máš. Very like greetings, your holiness. An alchemist from my estate's been working on this for some time. Ahoj, Big Cheesy, vítám tě, zdravím tě. Kam tak ses přidal? K zeleným, ne, tam ne. Proč ne k žlutým, však jich je míň. Ta hra je proti mně úplně. Jo, jsem četla. He starts unpacking the trunk, revealing complicated and foul-smelling machinery that looks like a set of very large bagpipes. Tell me what it does! It creates fire, your majesty. It can spray flames right across the room. But don't use it inside the room. Not unless you want it to burn down with your inside. Fancy demonstration, your majesty? I will try it myself. Wonderful, there's my queen. He directs each step. You pour a smoking chemical into a spot, then pull a lever, then twist the valve, and then fire streams straight from the pipe. It sprays all across the garden, singeing the leaves of a nearby bush. Bravo, bravo! A few of these things in the infantry could turn the tide of the rebellion.
okej. Ne, já nebudu nic dělat. Odhlasujte, co uznáte za vhodný. Já vám nechci brát možnost volby. Já nemám peníze na to, abych vám za to zaplatila, takže zvolte si, co uznáte za vhodné. Je to jasné, že teď půjdete modří proti žlutým, protože modří chtějí zvednout stabilitu a... Myslím si, že teď aktuálně stejně můžou volit jenom modří a žlutí, takže... Pardon, zaskočilo pití. Lolo! Zdenda má místo jojo. Lolo! Lolo! Místo yes má les. I'm not even going to try, I've got a rebellion to do. Zdenda má lolo. OK, takže budu muset rozhodnout já, jako jo. To ale přece vůbec nedává smysl potom. Vololo, přesně tak. Mohl bych si někdy zahrát Age of Empires. Ale mně to vůbec nejde ta hra, takže baví mě, ale nejde mi, takže nevím, jak by to dopadlo. OK, dobře, Marvinek rozhodl za mě. Takže... Continue! Too dangerous, put an alchemist on crop science instead. Marshall is disappointed not to get to throw fire around, but she accepts the council's decision. Tak to si rád zahraju s tebou, protože to mám taky tak. Určitě kecáš, Standej. Nevěřím tomu. Všichni, co mi říkali, že to neumí, tak mě vždycky porazili, takže... Nevěřím! Standai returns to the south and instruct the alchemists to turn their attention to agriculture instead. Stability is now stable, no jasně, a modří budou mít svoji agendu splněnou. Tajně budeme vyrábět stejně. Tell some of the grandees grumble about not getting to enjoy military glory. It turns out that the fire throwers are very effective for forestry. Many southern peasants are delighted to save their time and energy. Ale zvýšila jsem si farming aspoň. Ahoj Lone Wolfe, vítám tě, zdravím tě. Já se mám dneska, teďka už dobře. Takže fajn. He's an AoE player. Já mám taky takové tajné tušení, že on je tady profík a jenom to tady na mě zkouší. Člověk nikdy neví. Jenže díky tomu jich máme zásobu, chápeš? No. Vždycky se teda otočit na různé cíle. No tak pozor, s kým si zahráváte? Calling the cavalry. Takže the marshal strides in, her face streaked with mud and sweat. Had some trouble in the last skirmish, your majesty. Is everyone alright? The marshal bares her teeth in a humorless grin. When our cavalry charged, those rebel bastards lined up their pikes and just waited. It wasn't pretty. Oh, chudáci koně. This is all about your rebellion, Vaneska. It's about war. Now we are talking about it with my marshal. You killed some my precious horses with spikes. That's awful. You know?
Really awful. Poor horses. I don't care about people, but horses, that's really sad. Some of the soldiers got away, most of the horses didn't. This is the problem. Vidíš? Same difference, big cheesy. Oboje je to špičaté. I've been exchanging diplomatic messages with the Ashmedian Empire. They are willing to donate war to throw breads to the cause. Is it in their interest to keep the kingdom's leadership consistent, Your Majesty? Interesting. I don't trust them, they want us in their debt. I suggest we send scouts into coastal territory and steal horses from there for some equestrian noble patrician big cheese. That would be dangerous, Marshal. Perhaps we could purchase the chief's horses. Chief Ostravské Lito has decent herds. Ha! All you want is handshake and greasy palms. This is war, not a country fair. Okay. Tady to ale udělám, pardon. We will fight to the last man and woman until the queen dies or undergoes the walk of shame, like in Game of Thrones. Nope! I'm not like Cersei. She was awful. I'm not awful. From Lannisters, I only like the Tyrion. He's the only person from Lannisters I like. Mrakomore, teďka aktuálně nemáte jinou možnost, než volit Ačko, takže... Já jsem vám vyvetovala tu poslední možnost. I have a book. About Tyrion. Moudrosloví urozeného pána Tyriona z Lannisterů. Ha ha ha, Zdendo. You are so funny. Ha ha ha. Continue. The Chancellor does as you say. They return a week later, throwing the clutching scroll. Your Majesty, I heard back from the Emperor. He's delighted to show his kindness towards the kingdom, but this kindness comes at a price. He has his eye on the north. He asked for a frankly lopsided trade agreement or a shipment of grain. I suppose we could also send him cash from the treasury. Alright, let's discuss the options. For what is worth, Your Majesty, I think that's wise. Now, what shall I write back? We can't afford any of this, tell him no. I'll do what I can to smooth things over, Your Majesty.
Your pride is intact. Your troops are not during the next battle. Your soldiers are overwhelmed without their precious cavalry. Co se dá dělat? I don't understand why you are angry. You might be Arya, I'm leader of rebellion, would it? Because she has the same hate as him. Yes, I'm really small. Not really small, I'm small. I have 157 centimeters. I don't know what is in the other measures. It's 5.15 feet. Though the Marshal takes delight in telling you all about the grisly details, you try not to listen. The final battle! Chvilinku vydržte, já jdu jenom zapnout troubu, protože potřebuji dát Ondrovi do trouby pizzu, aby se stihla upéct, než přijde domů. Takže dejte mi 2 minutky, jenom zapnu troubu. Okay, then final battle. A month ago, battle was averted, but that battle cannot be postponed forever. The chiefs and grandees are all that stands between the patricians and the capital. A final battle deciding the fate of the kingdom. I'll send word to the grandees that it's time to strike. We can only hope they listen to our orders, your majesty. Teď volí pouze žlutí. Ještě ne, Bětko, ale asi už pokročíte ve své agendě, protože se mi zvýšila stabilita. Tak jak jsme na tom? Jsem tu, ahoj Marku. Nebudeme akorát končit. Aktuálně se snažíme odrazit rebelii od zelených. Takže continue. When she finally returns, it's not in the manner you'd hope. She's carried into your throne room on a stretcher, coughing weakly. Her torso is covered in blood-soaked bandages. Vážně? What happened to you? It's nothing, just let me make my report. We caught the patricians in a classic pincer movement. The grandees attack from one side and the chiefs charge in from the other. But the patricians had occupied a highly defensible hilltop. Oh, in my arrogance, I thought our combined forces were enough. But they prepared a few surprises of their own. A teď mají úplně malou military, když spojíš tady toto, tak je to 9, oni mají 3. Jak je to možné? Vy jste tam byli ale spojení, Marvine. Hidden archers, burning oil, a faint retreat that suddenly turned back around and hit us where it hurt. They pulled out all the stops.
It was a slaughter. All I remember is blood and screams. So much death. When they found me, I was under a pile of corpses with 6 arrows in me. They say it's a miracle I survived at all. Lost, we are all going to die. How could this happen? I'm truly sorry that I failed you. If we want to see the year's end, we must build up fortifications, stockpile food, train up citizens, militia. The patricians will be camped outside the city walls in a matter of weeks. It's time to pray to the Ninth, Your Majesty, because apart from him, we are on our own. Okay, no. Our plans are going better than expected. The spy master thinks that all is well in the kingdom, and while the cat's away, the mice shall play. Please don't refer to us as mice. We are honorable warriors. There is no honor in politics, my friend. Our next step is to replace the palace watch with our own agents. Should be easy enough. If the queen can't pay them, the watch will look for money elsewhere. For the next stage of their scheme, the chiefs must lower the treasury to 1,500 or less in 2 seasons. OK, tak to už mají splněné. Asi ne, pane Pařbo. If the nobles vote for the selected option, if the nobles otherwise minus 200 treasury, nobles must vote for their least favorite option, and option with the least votes will pass. Can mark their preferred voting option, if chosen they gain position authority. OK, ne, necháme to takto. OK, and here. Máme 17:04, OK, tak ještě projdeme tady tuhletu poslední věc a pak to ukončíme. Uvidíme, jestli se podaří rebelie nebo ne. The patricians march through the Crownlands, pillaging and burning. The roads are heavy with refugees and corpses clog the rivers. Now the capital is surrounded. You stand on the ramparts of your palace, staring out in dismay at the army camps stretching for miles outside the city walls. Get down from there, Your Majesty. If they get lucky with a crossbow bolt, what we are supposed to do. The chiefs and the grandees are still out there, Your Majesty. Their combined army may have been defeated by the rebels in the last battle, but they'll be gathering reinforcement and calling on their reserves. I hope they get there in time. Well, now I think we are doomed. The Ninth God will decide our fate. You are right, there is still hope. As you finish your sentence, an immense trebuchet hurls a 10-ton boulder toward the capital. It crashes into a nearby tower, smashing it to smithereens. Like I said, Your Majesty, you'd better get inside. A ground-shaking discovery. The patricians are digging tunnels under your walls, Your Majesty. By the old gods, coastal troops could boil up from underground anywhere in the city, even under your very throne. I've placed bronze bowls of water inside the city walls. Judging by the size of the ripples, we worked out where the tremors are coming from. It's a rough measurement for certain, but we must act now. What would the council have me do? Jo, vás nechám rozhodnout. Takže žlutí a modří máte možnost rozhodnout plně bez jakéhokoliv mého zásahu. Ahoj, Jenny. Dneska si přišla až na konec streamu. Co, čičino?
Tak se zvědavá, jak tohle dopadne. Já myslím, že tohle bude grandiózní finále. Asi ale jestli to rozerve celou podlahu, tak si mě nepřejte. Uvidíme, jak tohle dopadne. Jo, za chvilku skončíme Learnesy, dokončíme tyhle eventy a... After days of exploratory digging, your tunnelers meet up with the coastal tunnels and frantically evacuate. I diverted the flow of the Threadwater deck into the enemy's tunnels, pushing away the wooden braces along with their miners. Unfortunately, this caused the tunnels to collapse. The tunnel that was under our walls. A section of our wall partially collapsed into the resulting single, and hundreds of coastal soldiers swarmed in. We fought them off, but only barely, and who knows how long the barricade will hold. Contaminate River. Troubling news, Your Majesty. The Treadwater River has been contaminated. We are not sure how, but the patricians got upstream of us and filled the water. Nine only knows with what. I'll spare you the details of what happened to the poor souls who drank from it. Rest assured that this is not pretty and very deadly. The Treadwater provides water for the whole city. If this isn't solved soon, then we'll all die of thirst. Okay. Spadly vám zdi, má to otravnou vodu, nevypadá to hezky. Poslali jsme vodu tunelu pod hradbami a tunele se zhroutily s hradbou. Kolik jsi vlastně začala streamovat? Ve 13:30, mrakomore. Zatím to odhlasujte, já jdu Ondrovi strčit pizzu do trouby. Jsem tady, tak jak to dopadlo. Continue. By all that is holy, it will be done. Nice, succeeded. The grandees are receptive as they are dutiful. Supplies are still ration, but at least no one is dying of thirst. OK, tak end season. A myslím si, že tím končíme. End season. Triumph of the Rebellion. The sun rises on a city in turmoil. The patricians began their assault last night, and since then you've heard nothing outside but screams and owls and the clash of blades. While the capital is in flames, soldiers rush back and forth, shouting panicked orders. You haven't seen your marshal since the night before. Perhaps she's already dead.
The royal court is empty except for you and your daughter cradled in the arms of her nanny. Her crying is giving you a headache. Your husband is long gone. Last night he gathered his retinue and struck out to escape the capital on his own. You offered to accompany him, he refused. A queen should die on her throne, he said. You wait and stew outside, the screams and clashes get louder. Finally, your spymaster arrives out of breath, her face stained by smoke and blood. They'll be here any moment, your majesty. You must saddle your horse and escape the city. I know a secret passage. No, I will stand and fight. Then you will die. It was nice knowing you, your majesty. She is gone in the blink of an eye. Well, no turning back now. You rush to the stables, saddle your horse and ride out into the street, sword in hand. A column of hardened coastal soldiers advance down the road, steel armor gleaming in the crimson light of dawn. Lord Patrician Panpashba is at their head, scouting orders. Charge! You kick your spurs into your steed and charge forward, sword waving. It's beautiful, it's glorious, it will go down in the history books forever. It's over almost instantly. Someone hurls a spear that slams right through your chest and sticks out the other side. You topple from your horse, 1,000 heavy boots march over you, crushing you into past. But for a moment there, you really felt like a queen. Takže zelení vyhráli díky rebelii. Já jsem dostala achievement Bývalá revolucion. Volá mi Ondra. Ano, lásko. Jo, ty nemáš klíče. Aha, já myslím, že klíče máš. OK, tak já pro tebe skočím. Já nahodím right a hned jsem tam. Tak jo, ahoj. Ondra si totiž ráno zapomněl peněženku a klíče. OK? Kill confirmed. Tak jo, no. Wealth is noble o nás, Pur is noble dohový poník. Kingdom. Tady. Následovník. Exit game. Tak jo, hotovo. Hotovo. Já vám moc děkuju za dnešní stream. Já už to bohužel fakt musím ukončit. Doufám, že jste se bavili. Určitě si zase někde zahrajeme. Já vás teďka rajdem rychle pošlu někam jinam. A uvidíme se zítra. Nevím, jestli u King of the Castle nebo u Oxygen Not Included. Každopádně mnohokrát ještě jednou vám děkuju, zlepšilo mi to náladu, Big si to děkuju za follow. A já vás hodím radíkem za slečnou bublinou. Protože nikdo teďka aktuálně jiný nestreamuje, takže utíkejte za slečnou bublinou, která hraje Horizon Forbidden West opět. A posílám pusu, srdíčko, papa, mějte se krásně a ještě jednou mnohokrát děkuji za dnešní stream, bylo to naprosto skvělý. Děkuju.